Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem Studia Beta Svobodného rádia je předseda hnutí SPD a místopředseda sněmovny Tomio Okamura. A jak jsem teď slyšel, tak právě dorazil, protože jezdí vždycky jen tak a teď už sem přichází. Tak samozřejmě vydržte malou chvíli, za chvilku tady Tomio bude a začneme si povídat. V první řadě bych chtěl jenom připomenout, o čem bych si chtěl povídat. V první řadě to bude o jeho návrhu SPD na projednávání kauzy Walderode. Potom bych chtěl s ním hovořit o jeho snaze zrušit koncesionářské poplatky a vůbec o práci ve sněmovně. No a samozřejmě budeme se bavit i o práci europoslanců za SPD, pana Davida a generála Blažka. Takže Tomio si za chvíličku tady bude, tak si ještě chvíličku vydržte, už se to tady řítí. A já jsem hrozně zvědav na to, zdali, a na to se také budu ptát, to jako avizuju dopředu, na to, jak daleko jsou přípravy na eventuální stížnost nebo podnět ústavnímu soudu v té kauze vrácení majetku v hodnotě 3,5 miliardy rodu Walderode, o kterém víme, ona ji zastupuje právnička nějaká z 9. kolena nebo co, a o to žádala a vyhrála to na krajském soudě v Hradci Králové. A tak na to se budu ptát, protože to je jasné porušení Benešových dekretů. A hlavně potom se budeme asi taky bavit o nároku Lichtensteinu, což je mnohem a mnohem horší, protože já jsem dneska četl, co všechno by chtěli a v podstatě by nám ukradli celou republiku. Nejenom zámky, lesy, pozemky, ale i významné budovy v různých městech. Například třeba část Karlovy univerzity, tak to jsou všechno věci, o kterých se budu chtít s Tomiem Okamurou bavit. Tak další věc, která by mě možná zajímala, tak to budou otázky dalšího existence vlády. Takže Tomio je tady. Tomio, vítej u nás po čase. Tak přeji hezký večer tobě i posluchačům Svobodného rádia. Tak v první řadě nebudem chodit okolo horký kaše. Tomio, co mě zarazilo, vy jste podali jako SPD návrh na jednání na poslanecké sněmovně o kauze Walderode. Uvedl jsi na svém Facebooku, že nakonec to bylo 38 poslanců pro, ale co je zajímavé, všechny ty ostatní byli proti nebo se zdrželi, to znamená, že jim prolomení Benešových dekretů evidentně nevadilo. No tak, to já tak já myslím, že to vidím úplně stejně, protože jak se říká, ne slova, ale činy. Takže když přišlo na hlasování, ano, tak oni ostatně předtím neavizovali ani nic jiného té jiné strany. Tak se přesně ukázalo, že prolomení Benešových dekretů nejenom, že nevadí, oni to dokonce podporují přímo aktivně, protože dokonce odmítli to zařadit i jako bod, aby se vůbec o tom diskutovalo, jestli to tak je nebo ne. Takže ani dokonce oni ty ostatní strany nepřipustili dokonce ani tu diskuzi. Tam je potřeba 41 poslanců a měli jste 38, jak jsem se dočetl. Ano, ano, ano. Ne takhle. Na odsouhlasení bodu je potřeba nadpoloviční většina, aha, ale na vyvolání mimořádné schůze je to 40. Takže i to by nám nestačilo. Jo, takže my jsme to brali jako takový referenční hlasování taky. Zdali má smysl na to téma vyvolávat mimořádnou schůzi a ukázalo se, že SPD je v podstatě osamoceno v těchto aktivitách. My jsme to prezentovali, my připravujeme v tomto ohledu ústavní stížnost. Tak to bude další otázka. Pro tu ale potřebujeme určité podklady další, protože ono to není tak jednoduché, aby to mělo šanci, takže jsme vyzvali dopisem i různé organizace, ať jsou to různé, řekl bych, organizace protifašistických bojovníků, ať jsou to organizace válečných veteránů a podobně,
zdali by nám pomohli taky z podklady, ze svědectví prostě pamětníků tenkrát, které třeba můžou mít v archivech nebo můžou o ničem vědět, aby nám to dodali, aby nám to poslali, aby to advokátní kancelář mohla opravdu relevantně zpracovat, aby to nebylo jenom, že tady ty informace, které už jsou tady dávno zveřejněné, i my to komunikujeme na sociálních sítích, tak přeci jenom tu ústavní stížnost chceme pojmout tak, aby měla prostě co největší šanci. Jo, takže je tam potřeba skutečně... Takže pracujete na tom. On o tom hovořil už tvůj poslanec a předseda braného výboru, pan Radek Koten, že se na tom bude pracovat, tak já jsem se právě ptal, jak je to daleko. Takže pracují mi tom právníci ještě, ale tu ústavní stížnost na Walderode kauzu dáte. No, podívejte se. Ale teď je ta fáze taková, že teďka zatím právník vytvořil ten dopis vůči těm organizacím. Jasný. Protože teď je potřeba shromáždit relevantní podklady, aby to nebyl výkřik. Jo, protože ty fakta, co teďka máme, ty známe všichni. Znají posluchači Svobodné rády a my je taky jsme prezentovali. Ale ta ústavní stížnost je pochopitelně docela nákladná věc a my nechceme, právě protože nejsme populisti, tak nechceme si to zkazit tím, že prostě vystřelíme nějakou polovičatou stížnost, která není třeba podložená tak, jak by být mohla ve skutečnosti. Jo? To znamená co nejlépe. Jo? To znamená, teďka jsme požádali ty různé organizace o pomoc, počkáme určitou dobu, jaké podklady se nám shromáždí, aby jsme mohli taky zapracovat. No a poté, až to postupně to shromáždíme, což doufám, že bude co nejrychleji, tak se na základě podkladů a všech těch informací začne vytvářet ta stížnost. Jo, takže... No to je přece jasné, to je flagrantní porušení a prolomení Benešových dekretů. No tak evidentně to jasný, Vladimíre, není. No, jako, protože nám to jasný je, ale přeci to nebudeme rozhodovat my. Jasný. To bude rozhodovat ústavní soud, který je prostě do určitý míry, to už jsme zažili u prezidentské volby a podobně, je evidentně podléhá i různým politickým náladám. Proto je potřeba tu ústavní stížnost, pokud možno vypolstrovat co nejvíce argumenty, které samozřejmě ten ústavní soud, jak já sám s ním mám zkušenost, tehdy z mého, když jsem chtěl kandidovat na prezidenta před těmi, v roce 2013 to bylo, takže to už je 6 let, tak to neznamená, já jsem si pochopil, že ne, že tady jsou nějaká fakta všeobecně známá a proto je ten ústavní soud posuzuje. No já k mému překvapení jsem zjistil, že to tak není. Oni v prostě posuzují to, co vy tam napíšete. Takže pozor, to je velký rozdíl. To je velký rozdíl. Oni neposuzují fakta, ale ten dopis. No v podstatě to ano, teď já jsem to sám zažil na sobě. Jako to znamená, to opravdu je úplně neuvěřitelný. A neskutečně slovíčka říkám. Otáčí se na každém slovíčku na špatně formulované větě. Pozor, to je neuvěřitelný. To znamená, oni místo, aby ten ústavní soud jako nejvyšší soudní orgán v České republice šel po podstatě věci a posuzoval podstatu, tak oni v podstatě, řekl bych, politikaří, oni v podstatě slovíčkaří, říká se tomu takzvaný formalismus, že upřednostňují formalismus před tou podstatou věci, což je přeci úplně špatně. Ty naopak ústavní soud to v jiných rozsudcích vytýkal naopak těm nižším soudům, že nemají právě dělat ten formalismus, ale mají v podstatě a sám to přitom u politicky nepohodlných případů dělá. To znamená, pojďte si, jaký je to tady Kocourkov, ta Česká republika. Já říkám, jediný prostě návod, jak to změnit, jsou ty změny k přímé demokracii. Že jo, to my ten návod na to máme, snažíme se to prosazovat, protože když budou zavedeny co nejvíce prvků přímé demokracie, tak pochopitelně i tyhle ty lidi, ať jsou to soudci nebo politici, si musí dát mnohem větší pozor a postupovat s mnohem větší odpovědností. Jo, takže o tom to je, takže ten návod jako to řešení samozřejmě SPD má, ale snad jsem tady dovysvětlil, protože třeba někteří posluchači si můžou myslet, a proč to rychle nepodáte a takhle. No my to můžeme podat hned, ale potom máme taky ale třeba... Ale není tam žádná promeškací lhůta. No není žádná. Není. Jako jo, já mám informaci, že tam nějaká žádná, já nevím, jestli není žádná, ale advokát říkal, že je na to čas. Jasný, že je na to čas shromáždit ty podklady. Takže teď nechci říkat žádná, když říká z hlavy nevím, ale ptali jsme se už a on říkal, že je to v pohodě, že je tam nějaká, možná tam nějaká i je vlastně, to tam vlastně mi někdo říkal, ale ta lhůta je tak dostatečná, že mi to stačíme v pohodě připravit. Jo. Ono se totiž jedná i o další věc. Už víme, že tady jsou další požadavky rodu Lichtensteinů a ty tady, jestliže se tady jednalo o 3,5 miliardový majetek,
Tak tady u těch Lichtensteinů je to odhadovaný asi na 2 biliony korun majetku. No, to by bylo úplně, Valderode by byl precedent na prolomení Benešových dekretů. No tak už to je taky precedent. Takže ostatně. Nebo je? Že jo, to já jsem to uměl rozsáhlý projev teďka v úterý, který teda bude na mém Facebooku zveřejněn zítra ráno v 8 hodin. Protože teď byly další události, které jsme museli předsadit. A já jsem to tam taky přesně popisoval. Jo? To znamená i tu historii této kauzy a vůbec jak to bylo. To znamená, teďka znova bych ubezpečil naše voliče a posluchače. My neotálíme, my jsme to jasně vyhlásili, ten záměr, ale naopak na základě rad právníků chceme co nejvíce vypolstrovat tu ústavní stížnost tak, aby se pokud možno co nejméně mohli vymlouvat ti ústavní soudci. Takže tam chceme dát co nejvíce argumentů, pokud možno podpořeno i těmito, doufám, že budou spolupracovat i těmito různými sdruženími, svazy, které jsou třeba, mají ty protifašistické bojovníky, nebo nějaký sdružení veteránů druhé světové války a takhle, aby znova tam byla, ještě jsme více apelovali společensky vlastně na ten ústavní soud. Takže to je teďka ten postup a tímto způsobem budeme postupovat. Teď další problém, vy jste chtěli, konkrétně tvými ústy, ve sněmovně něco udělat s tou neveřejnoprávní nebo pseudoveřejnoprávní televizí. Navrhli jste, když televize si dělá, co chce, protože televize, česká televize, která by měla být nestranná veřejnoprávní, tak je propagačním médiem jednoho směru, TOP 09 a podobných, tak jste požádali nebo snažili jste se prosadit, aby se zrušily koncesionářské poplatky. No, jak to vlastně bylo? Tak, já to trošku upřesním. Ještě k tomu Valderode. Pojďte se, tady bylo zajímavé, že když jsem o tom mluvil, tak ty reakce těch stran takzvaného demokratického bloku, já jim říkám demagogický blok. Ano. Oni si tam normálně smáli, oni se normálně usmívali. To znamená KDU, ČSL, TOP 09, Piráti, těm to úplně přišlo k smíchu, STAN, jo, to je ten pan Rakušan, tady je prostě vidět, a ten Gazdík, že, a ten Farský, to znamená, tady je úplně vidět, jak oni prostě nenávidí vlastence. A nenávidí vlastní zemi v podstatě. A nenávidí vlastní zemi. Ano. Pan Rakušan, předseda hnutí STAN, já jsem s ním včera byl v Událostech komentářích od 8 hodin, teda od 22 hodin. Bylo neuvěřitelné, co se stalo po tom pořadu. On normálně celou dobu mi tam nadával, až se stoukal tu. Já jsem říkal, prosím vás, proč mi nadáváte? Ale on nadával ne mě, on nadával našim voličům. On normálně říkal, že ty vaše voliče si nechte, jako jo, my už vaše voliče nestojíme, to jsou extrémisti, jako a podobně. Takže on takhle uráží přes 500 000 občanů České republiky. No, on prostě bytostně nenávidí vlastenectví. On bytostně nenávidí prostě vlastenectví, nenávidí náš národ. A opravdu to jsem, a já jsem mu říkal velice slušně, já jsem říkal, proč mi nadáváte, proč mi necháte bejt, jsem říkal, teď máte 10:30 večer, já mám příjemný večer a jako proč mi tady kazíte, proč jako já jsem říkal, stejně já mám horší kůži, mě je úplně jedno, co mi říkáte, jako vy si myslíte, že když budete nadávat tady našim voličům a mě, to, že mě nějak ovlivníte, nebo takhle, tak jako úplně neuvěřitelný chování, jako on je tak afektovaný, tak zlej ten člověk, a já jsem mu řekl, oni tam měl sebou nějakého mluvčího taky. Jsem mu řekl, vy jste tak nenávistný člověk, z vás to tak prští ta nenávist, ta zášť, jako pane Rakušane. A já když to vidím, tohleto hnutí STAN, to je opravdu neuvěřitelný. Ale zpátky k tomu Valderode, takže tihleti všichni hlasovali proti. Protože jim je bližší v podstatě sudetský Němec jako než náš občan. Což je opravdu neuvěřitelný, zvláště v tom světle válečných reparací. Protože hnutí SPD si jako jediná strana, jak víte, se snažíme otvírat neustále tu otázku válečných reparací. A to znamená, že my tedy Němcům máme platit podle toho, co prosazují Piráti, ČSSD, hnutí STAN, TOP 09 či ODS. Hnutí ANO taky ovšem, nás nepodpořilo, pozor. Takže tyto strany v podstatě z logiky věci, pro ně je v pořádku, že my platíme Němcům, ještě navíc kolaborantům. Ano. Ale Němci, že by nám měli zaplatit válečné reparace, to je pro ně nepatřičné a ve sněmovně, když to opakovaně navrhujeme, tak to zamítají. Přitom o ty válečné reparace už se přihlásilo i řecká vláda, dokonce i polský prezident se o to přihlásil. Ano, Řecko i Polsko. Takže to není nějaký Okamurovo plácnutí. Hovořili o tom, že ti skočím řeči, promiň,
A hovořilo se o tom i v nizozemském parlamentu, ano, o reparacích, protože tam taky nedostali. Ano, ano, a Holanděni taky byli postiženi. Ti mají právě, proto jsem mluvil s Gertem Wildersem, ten právě velice dobře chápal náš problém, když jsem mu to vysvětloval, protože Holanděni zažili něco podobného totiž. Tak, takže ten, oni měli taky ty špatné zkušenosti. A není to tam úplně vyřízený ještě. Takže to je opravdu jako děsivá politika. No a teďka k tomu, co jsi se ptal k té české televizi. Abych to upřesnil. Tak dnes se projednávalo ne zpráva o činnosti české televize, dnes tam byla zpráva o hospodaření české televize. Proto já jsem své vystoupení velice úzce zaměřil na to hospodaření. A dnes se o tom celkem psalo, protože já jsem skutečně odhalil tam před všemi obrovské zrůdné prostě praktiky české televize. Tady musím teda opravdu poděkovat Mirkovi Soukupovi z televize Barrandov, protože oni, jak to prezentovali před pár měsíci v pořadech televize Barrandov, tak měli to perfektně zanalizovaný, takže právě Mirek Soukup mi ty podklady poskytl, takže mi velmi usnadnil práci. Takže jenom abyste věděli, tak v české televizi se začerňují smlouvy, aby nebylo vidět, komu se přihrávají kšefty. Možná to nevíte, ale vloni si v české televizi zvýšili své platy o 9%, ale přitom zároveň odmítají říct, jaké jsou výše jejich platů. Pozor, oni odmítají říct výši platů. Jediný, kdo ji zveřejňuje, protože je to zákona, tak je generální ředitel české televize. Ten má těch 230 tisíc asi měsíčně a k tomu dostal ještě 2,5 milionů roční bonus. Ano. Za to, že hospodaří ve ztrátě. Ano, to chci zdůraznit, ano, protože já jsem tam přesně rozkryl tyhle ty věci, to znamená, oni přes moje opakované výzvy, jo, odmítá česká televize zveřejnit platy managementu a vlastně těch manažerů těch pořadů, což je například Volner, jo, vedoucí redaktoři Fridrichová, Moravec, odmítají zveřejnit platy. I ty redaktory, i tyhle ty vedoucí pracovníky české televize jsem vyzýval, ať to zveřejní. Protože prý každý bere v řádu milionu korun ročně. Takže by nás to zajímalo všechny. Jo? Takže oni na nás žádají transparentnost a sami zatajují. Ale, takže o 9% si zvýšili. A proč o tom není, jsem dneska říkal, proč o tom nejsou hlavní zprávy na české televizi? Proč se to nerozebere v Otázkách Václava Moravce ve 168. v reportérech ČT, že si sami zaměstnanci v české televizi zvýšili o 9% platy? Jo, to se úplně zamlčuje. Oni o tom mlčí. Jo, to znamená, to je tak prolhaná organizace, že to není možný. Dále, česká televize dostává 7 miliard korun, hospodaří 7 miliardama. Z toho 5,5 miliardy, vážení posluchači, je na koncesionářských poplatcích. Z těchto peněz jde 40% na platy zaměstnanců české televize. Takže my živíme v podstatě tu. 40% jde na platy. Jo. A teď se podržte. V české televizi pracuje cirka 3000 zaměstnanců. Jo, to jsem dneska všechno uvedl. Ale podívejte se, třeba televize Nová, která má mnohem větší sledovanost než česká televize, tak má mnohonásobně méně pracovníků. Mnohonásobně, ne o polovinu, mnohonásobně. Ano. Televize Barrandov, která je sice čtvrtou nejsledovanější stanicí, ale mnohé jejich pořady odpovídají sledovaností pořadům třeba ČT2, ČT24 a podobně, tak ta má snad 10x méně zaměstnanců. Jo? No ne 10x, ještě méně vlastně. Jo? Jo, protože celá skupina média, to znamená počet zaměstnanců Mirka Soukupa je cirka 530 zaměstnanců, ale z toho většina dělá mimo televizi. Že jo? Dělají v těch mediálních agenturách a další agendu. Takže se podívejte, jak je to neskutečný moloch, který si platíte. Přitom, a to jsem dneska taky odhalil a vůbec se to nelíbí české televizi, že prodej práv na pořady české televize obrovským způsobem každý rok klesá. Neboli ty pořady české televize, které mají v archivu a který si potom může kdokoliv koupit i kterákoliv jiná televize, jako třeba v minulosti si vlastně Mirek Soukup z televize Barrandov koupil například Majora Zemana, jestli si vzpomínáte ten seriál, za obrovské peníze to koupil, aby to mohl vysílat a vyplatilo se mu to, protože lidi se na to chtěli dívat, že jo, vzpomněli si na ten pořád a chtěli ho vidět pod nějaký 20 letech znova třeba. Tak samozřejmě ten zájem o ty pořady české televize, o ten nákup druhotný, potom obrovsky dneska klesá a postupně klesá každý rok. To znamená, co to znamená? Česká televize vyrábí čím dál méně kvalitní pořady, o které v podstatě není vůbec zájem. Jo. Samozřejmě další problém, o kterém jsem dneska mluvil a rozkryli jsme to, rozkryl jsem to i díky Mirkovi Soukupovi, který ty analýzy má,
že vlastně Česká televize vyrábí, co se týče počtu natočených hodin pořadů, tak na rozdíl od Německa, to nevyrábí, vyrábí to tak, že to vyrábí formou zakázek, které nemusí projít výběrovým řízením. To znamená, aby to mohli přihrávat ty kšefty svým kamarádům. A zároveň se potom odkazují na údaj na zákon o ochraně osobních údajů, úplně nesmyslně v tomto případě, a začerňují smlouvy. To znamená, nikdo nemá šanci zjistit, kam jdou doslova miliardy korun do čích kapes, protože jsou podezření, že právě ti vedoucí redaktoři těchto pořadů, jako je pan Volner, že přihrávají ty zakázky na tu výrobu a na ty externí právě svým známým a další. Ale ono tam je ještě horší věc. Já jsem se bavil s jedním technikem z televize a on mi říkal, že už řadu let tam pracují třeba zvukaři, osvětlovači, kteří tam mají skříňky, kteří tam pracují třeba 30 let, ale přitom oni nejsou zaměstnanci České televize, jsou zaměstnanci jakési nové vzniknuvší firmy a Česká televize jim té firmě za to osvětlení, za ten zvuk a za další tady ty technické věci platí velké peníze, aby si takhle přihrávali. I když ti lidé, kteří to fakticky dělají, tak jsou, mají tam skříňky, mají tam, jsou zaměstnaní v televizi, ale de facto nejsou zaměstnanci televize. A tam jsou další úniky peněz a to právě říkal pan Soukup, že to je začerněný přesně. No tak, ono je tam totiž taky. Oni, když to takhle vyvedou, právě ty služby ven, tak samozřejmě, když je to vyvedou to na nějaké soukromé firmy, tak pak můžou dostávat provize z toho. Jo? No. A to jsou ty další podezření, které tam jsou. A proto já říkám, a proto ta Česká televize mě takhle nesnáší a takhle po mě jdou, proto mě třeba 4 roky už nepozval Václav Moravec ani do pořadu Otázky Václava Moravce. Tak ona není o co stát. No moment, ale jedna věc je, že není o co stát, ale když mě tam 4 roky nepozval, jako to znamená, slyšíte dobře, ne, že mě pozval, já jsem odmítl, o mě ani nepozvali mě, tak je to opravdu problém, protože nás volilo přes 500 000 občanů, kteří platí koncesionářské poplatky. Takže naši voliči vlastně platí pořady České televize, kde se prezentují výhradně naši političtí konkurenti. Ano, to je pravda. Jo, to je velký problém. To znamená, v tom pořadu se neustále pomlouvá SPD, lžou o nás, ale my to nemůžeme uvést na pravou míru. To znamená samozřejmě, že nějaký volič, nebo i ti, kteří nás ještě nevolí, tak potom můžou podlehnout, třeba říct, je, tak on je to opravdu, oni asi je to tak nebo onak, anebo my je nebudeme volit, protože Otázka Václava Moravce, oni říkají to a to. A my, když nemáme možnost to ovlivnit, jakože že se tam nemůžeme vyjádřit, tak to je opravdu problém. Ale to, co považuji za opravdu nejhorší, je, že naši voliči musí, jak prostě jsou zneužíváni k tomu, že platí pořady vlastně pro politickou konkurenci. Přestože oni by měli, my jsme dostali téměř 11% ve volbách. Proti sobě sami. Tak bychom měli, ano, proti sobě. Ano, naši voliči platí pořady proti, proti sobě. Takže my bychom měli mít minimálně 11% prostě prostor prostě v tom pořadu. Jo? Nebo minimálně stejný jako ostatní parlamentní strany, které měly podobný výsledek. A podívejte se, jaká ta Česká televize je opravdu podvodná organizace. Proto my navrhujeme, aby byla Česká televize transformována na státní příspěvkovou organizaci. Tím pádem by se zrušily koncesionářské poplatky. A tím pádem by spadalo taky hospodaření České televize pod nejvyšší kontrolní úřad ze zákona. Teďka nespadá. Nepochopitelně. Teďka nespadá. Oni vždycky lžou Česká televize, ale my máme audit. No jo, jenže to je soukromý audit u soukromé firmy, protože nespadají pod nejvyšší kontrolní úřad. No. Takže ty samozřejmě auditorské firmě zaplatíte desítky milionů za audit, protože takhle velkou organizaci ten audit musí být drahý. No tak ona vám jde na ruku, pochopitelně, protože na vás vyděláme, protože příště nebude mít kšeft, že jo? Zvlášť takhle obrovský. To znamená, to jsou takový lži. Takže já jsem jenom chtěl k tomuto říci, že skutečně je potřeba vyvinout aktivitu. To znamená, jestli úplně skandální, že na stránkách České televize není uveden mý e-mail ani na toho Marka Volnera. To je ten, který si hraje, to je ten lhář a podvodník z pořadu reportérů ČT. On má pod sebou pořady reportéři ČT, Newsroom a 168 hodin. To je ten, jak řekl před asi 5 lety, že jsem vytuneloval Úsvit. Prošetřila mě policie. Oni to začali tou reportáží, že mě chtěli zlikvidovat. Prošetřila mě policie včetně účtů. Zjistili, že jsem nic nevytuneloval. A vůbec se mi neomluvili.
To je takový podvodník, že to není možný. Sám odmítá zveřejný plat, stejně jako ta Nora Friedrichová, tak to je jeho pravá ruka, že jo? Jo, a představte si, že když se díváte, jestli je na stránkách České televize e-mail na Marka Wollnera nebo na generální ředitele České televize, i kdyby tam měla být sekretářka na tom mailu, tak tam nejsou. Nejsou. Abyste jim nemohli napsat. Podívejte se na tyhle ty podvodníky, co na to Wollnera. On tady pořád hlásá ve svém pořadu, říká, jak ostatní jsou špatní, lže a podvádí. Jako to, ten pořad je absolutně nedůvěryhodný. No. Já jsem dřív myslel, že ty reportéři ČT, že nějaký pravdivý pořad, ne. Ale sám na sobě jsem poznal, že oni na politickou zakázku, že mě někdo zaplatil, jo, tak oni si vymysleli normálně kauzu na mě, kterou policie pak prošetřila, včetně finanční analytického útvaru, takzvaného nechválně známého FAU. Projeli mi všechny soukromé účty a zjistili, že ho kamu na nic nevytuneloval. Se nějak neobohatil ani halířem. Jo, nikdo se mi neomluvil. A tohle je práce veřejnoprávní České televize a pořadu reportéry ČT a zpráv. Ale nejenom to, já to mám i osobní... A Českého rozhlasu taky. Českého rozhlasu je to tež. Kdy ten mě taky nejenom v této kauze špinil. Pak se ukázalo, že jsem nic neudělal, ani se mi neomluví. A pak se diví, že po nich v úzovkách jdeme. Protože to přeci není možný, že státem, že občanama placený organizace jsou normálně mediální mafii, která si ukáže na politicky nepohodlného člověka a normálně ho beztrestně chce zlikvidovat. To je normální mafie, to ale přece oni takhle likvidují i další věci. Já to mám osobní zkušenost. Když jsem v zastupitelstvu, tak my jsme jednohlasně všemi 21 zastupiteli odmítli povolit těžbu písku v intravilánu obce. A byl tam pan Marek Wollner, televize Česká, reportéři ČT. A teď si představ, že my jsme na začátku schůze, jako to je jako ve sněmovně, hlasovali o programu schůze. Jednohlasně. No. No. A oni tam natočili to jednohlasné hlasování o programu půdy, teda pro schůze, a oznámili, že je zastupitelé města jdou proti vlastním lidem a odhlasovali všemi hlasy vznik pískovny v intravilánu obce. Vyloženě opačně lež. Já jsem se tehdy ohradil a vůbec žádná odezva. Ohradil se starosta města, žádná odezva. No. Takže od té doby všem říkám, reportéři ČT jsou na zakázku od určitých lidí, kdo zaplatí. Stejně jako na Nově to bylo na vlastní oči. Tak teď se vrátíme k dalšímu problému. Co říkáš, že tady máme podle debilbloku ústavní krizi tím, že pan prezident Zeman nechce 6 neděl odvolat ministra kultury Staňka, který v rámci svého pracovního nasazení odhalil korupci, odhalil rozkrádání a za toho pan Hamáček chce vyhodit. Tak jak to vidíš ty z tvého pohledu politika? Tak já tam pana Staňka, já ho tam ve své blízkosti mám nějaké 2 roky, takže zase, aby jsme ho nějak neadorovali, tak jedna strana té mince je, že je to absolutně neviditelný a podle mého názoru absolutně neschopný ministr. On je absolutně neviditelný. Za rok vlastně ničím se nezviditelnil. Až tím odvolání Fajta. Já konkrétně to vidím i na cestovním ruchu, kdy on má v gesci propagaci prostě kulturní památek v zahraničí a podobně. Prostě tam se neděje vůbec nic, nedělá se nic, prostě tam nic nefunguje. Ale respekt není žádný pokrok. Ale je pravdou, že tady došlo, nevím jestli náhodně, nebo jak to bylo, že po roce v podstatě nečinnosti a stagnace přišel z nějakého důvodu na to, že ředitel Národní galerie, že je tam skutečně obrovské podezření z korupce, protože on sám se sebou sepisoval smlouvy, kdy si přidával ke svému tabulkovému platu. A to opravdu neskutečně šetří policie a v tom má samozřejmě pan prezident plnou pravdu. Protože jestli toto je argument, já chápu, kdyby měl být odvolán třeba před 3 měsícema. Ano. Jo, pro neschopnost. Ale že předseda ČSSD Hamáček ho chce odvolávat v podstatě za to, že odhalil korupci, protože Hamáček je slabý jak prostě se mi říct čaj, ale čaj můžete mít docela silný. Takže je prostě mimořádně slabý. Jo. On ještě slabší než Bohuslav Sobotka. Ano. Tak on v podstatě podléhá neustále nějakým tlakům médií a politických neziskových organizací a zoufale doufá, že když bude podléhat tlaku nějakých pseudoumělců, že snad jim to přinese nějaké hlasy.
On už neví, kde by ty hlasy sebral, protože ČSSD je strana, která se rozpadá. Ano. A neustále se hádá, ty dostali 3% ve volbách. To znamená, stačí se zavděčit úplně všem, ale tím pádem vlastně se mu rozpadá i strana. Protože v podstatě on v nejméně vhodném okamžiku, kdy vlastně pan ministr Staněk za ČSSD prostě kápl tam na nějaké podezření z korupce, tak ho chce odvolávat, protože mu to řekla takzvaná kulturní fronta. Ano, ano, jo? Žvali. To znamená, to je prostě mimořádná slabost. Do toho se ovšem přidává to, a to už se vrátím k tomu panu prezidentovi Zemanovi, že pan prezident Zeman velice dobře ví, a kdo pozorně sleduje moje vyjádření, tak víte, že už o tom mluvím asi 3 týdny, že přeci není problém tady ve Staňkovi nebo v nějakém Šmardovi, který jsme nikdo nikdy neviděli, nějaký nástupce na ministra kultury. Ale problém je v tom boji o koryta v ČSSD. To je ta pointa. A já jsem to říkal celou dobu v době, kdy to ještě média si to nevšimli, ani to neříkal. Teď už si to všimli poslední 10 dní, že to tak je. Protože pointa toho je, že další a další vysoce postavení exponenti ČSSD chtějí být ještě na chvilku ministry, aby si to mohli odškrtnout do kariéry. Protože ví, že ČSSD v dalším volebním období buď už ve sněmovně nebude, nebo už nebude ve vládě. Jo? Takže ten Šmarda, protože je místopředsedou ČSSD, tak chce za každou cenu, má za sebou určitou frakci ČSSD, a za každou cenu chce být taky ministrem a ta frakce ho tam tlačí. Takže Hamáček teďka neví, komu už co slíbit a co udělat, protože těch ministerských postů má jenom 5. Nebo jenom jako na stranu, která propadla ve volbách, je to až. Ta by neměla být ve vládě vůbec. Ale tak to je, je to i odpovědnost Andreje Babiše, to si řekneme na rovinu. Je to i odpovědnost Andreje Babiše, že on vědomně vzal do vlády ČSSD, odmítl program SPD, vzal do vlády ČSSD, přestože věděl, že je to rozhádaná strana, která je v rozkladu. Takže je to plná odpovědnost i Andreje Babiše. A prezident Zeman pochopitelně nechce být zneužit jako hráč ve vnitrostranickém boji v ČSSD o koryta. A to je ta celá pointa. Já jsem to už to říkám 3 týdny. Jo, lidi to neposlouchali, novináři, když jsem říkal, ten argument nezajímalo, je to byli zaslepení tou živou argumentací takzvaného demagogického bloku, který pořád někoho chce odvolávat. V podstatě já jsem si za 2 roky jsem si všiml, že oni mají snad jediný program, jako ti Piráti, ODS, STAN, TOP 09 a KDU-ČSL. Oni pořád chtějí někoho odvolávat. Chvilku Zemana, pak zase Okamuru, pak zase Babiše a pak zase dokola to jde vždycky. Takže já mě to celkem překvapuje, že to těm mým voličům stačí, že v podstatě oni jediný program mají pořád někoho odvolávat. A jo? Navíc ještě práskat na český politiky do Bruselu. To je ještě jedna věc, ale místo, aby vyzvali lidi, aby šli k volbám, tak oni přišli k volbám, no tak úspěšný znovu to vyhrálo. Ano, my jsme dostali skoro 10% v eurovolbách, takhle, takže oni vidí, že to zase nezafungovalo u demokratických voleb, tak znova zase už roztáčí tu spirálu nějakého odvolávání, přestože ví, že nikoho odvolat nemůžou finálně. Jo? To znamená, no a ty média jim tom samozřejmě v tom podporu a tlačí a v podstatě se snaží destabilizovat tu situaci. Takže to s demokracií pochopitelně zase tak úplně moc společného nemá. Ale chtěl jsem říct, že takže pan prezident prostě nechce být tímhletím zneužíván v tom vnitrostranickém boji v ČSSD a to je celý. Proto já říkám, že ČSSD už by měla odejít z té vlády a přestat obtěžovat občany České republiky. Andrej Babiš by se měl pochlapit, protože on jak potřebuje ty dotace z Evropské unie a potřebuje, aby po něm Evropská unie přestala jít, jako, jo, aby mu přestala jít po krku, tak samozřejmě se potřebuje za každou cenu zalíbit i v té Evropské unii. A neví teda, kam skočit dřív teďka. Ano, jo? Ano. A to je prostě celý problém vlastně Andreje Babiše a ČSSD. Že vlastně občané České republiky, a to je poslední, co bych tomu asi řekl, se bohužel stali rukojmím těchto politiků. Jo? A to je potřeba, abyste si všichni uvědomili. Uvědomte si to i z toho pohledu. Podívejte se jenom na hlasování tento týden. Tam byly 3 zásadní hlasování. Za prvé, vláda vám všem zvýšila daně včera. Ano. Já nevím, jestli jste si to uvědomili všichni. Andrej Babiš hnutí ANO mělo v programu, že nebude zvyšovat daně. Ano. Jo, ČSSD mělo v programu, že bude zvyšovat daně, takže tam je to něco jiného, KSČM taky. Ale a oni vám včera zvýšili daně.
My jsme se snažili dělat všechno pro to, i SPD, kdo to sledoval, víte, že jsme bojovali ze všech sil. Ano, a aby prostě nedošlo k tomu zvyšování daní. Ale oni vám zvýšili dokonce i částku za vklad do katastru nemovitostí. A zatopení. Ano, zatopení. Jo. Jestli se nemýlím, ta vklad do katastru nemovitostí dneska je 1000 korun, má to být 2000 korunově. 100%, 100% ano, zvýšení. Ano, 100%. Oni vám zvýšili vám dokonce i co se týče životních pojistek, jako jo, daň na životní pojistky, teďka mluvíš o topení, zvýšili samozřejmě daň taky na alkohol, na tabák, ale jako to mimochodem nikdy nikam ani v České republice nevedlo tohleto, protože vzpomeňte na metanolovou aféru, to bylo za Kalouska, který zvýšil daně a pak se a okamžitě vznikl černý trh a spoustu lidí na to zahynulo, protože se samozřejmě spíše vyplatilo při těch drahých daních v podstatě pančovat alkohol. To samé zvýšení daní na tabák. Jo. Budu se víc pančovat. Ano, ale k tomu se si došlo. Že se začali tenkrát dovážet, to víte, to 10 let zpátky asi, začali se dovážet takzvané tabákové listy a v podstatě lidi to stejně obešli, protože já jsem to včera zdůvodňoval v tom svým projevu. To je v podstatě takzvaná Laférova křivka. To je světoznámý americký ekonom, který řekl památnou větu, která se učí v první hodině ekonomie na každé škole, která zní, že vyšší daně neznamená vyšší výběr. Jo, což neustále tady aplikuje Babiš, Sobotka to aplikoval taky, Babiš taky. Takže to není opravdu, nejenom, že to není žádný genius ani žádný hospodář, on dokonce dělá všechno proti zásadním ekonomickým zásadám, protože čím vyšší daně, on tady předvádí lživou politiku, který 100% nevěří ani Babiš, že ten tohle to moc dobře ví, ale prostě on všem nasliboval tolik, že vlastně nemá na to peníze. Takže vlastně on teďka jakoby říká, že zvýšil důchody, což je i díky hlasům SPD, ale zvýšili je o 180 korun, protože těch 720 korun bylo ze zákona, že jo, ze zákona bylo 720 ano, korun. Ano, to je dlouhodobý zákon už. No takže ne, že 900 korun, 720 bylo ze zákona, povinná valorizace. A to, co jsme my politici rozhodli, i díky hlasům SPD, bylo 180 korun navíc. Takže dohromady 900. Jo? A proto jsme hlasovali všichni. Navíc, ale teda šokující pro mě, ale zpátky té Laférově křivce. To znamená, ten Lafér velice dobře řekl, že v jednom okamžiku už ty daně jsou tak vysoké, že lidé vlastně už nemůžou víc utrácet, takže ten daňový výběr vlastně začne klesat. Jo? A je to zásadní úplně prostě ekonomická poučka, která je logická, protože když člověk má určitý balík peněz, který každý měsíc dostáváte buď mzdou nebo nějakým podnikáním, a ten balík nenarůstá, no takže logicky, když vám čím dál víc ten stát vezme z kapsy, tak vy už nemáte na útratu. Takže a jenom mimochodem k těm důchodům. Včera mě teda šokovalo, že nám KSČM, ČSSD a Hnutí ANO zamítli náš pozměňující návrh, aby důchodci, kteří mají nejnižší důchody do 10 000 korun, aby dostali navýšení o další 900 korun. Protože my jsme říkali, to přeci není možný, do těch 10 000 se nedá vyžít. Nedá. No. Vysmáli se nám tam do obličeje. Jo, říkali, že je to prej protiústavní návrh. Jo, protiústavní. No, teď to přece není pravda, teď sama tahle ta vláda, přeci i díky hlasům SPD mimochodem, prosadila přeci v loni zvýšení důchodcům od 85 let více. Od 80 let více, tuším o další tisícovku. Ano. Teď to přeci, jako, to je neuvěřitelný ty lživý argumenty, jenom aby nemuseli přidat těm největším prostě, řekl bych, chudákům, invalidním a starobním důchodcům, za které naopak SPD bojuje. A přeci není možný vyžít za důchod 10 tisíc. Mimochodem, stejně tak, my jsme podali návrh zákona SPD na minimální důstojný důchod, aby byl uzákoněn minimální důstojná výše důchodu. Platí to v mnoha západních zemích. To znamená, my jsme to, aby byl minimální základní důchod až od té částky zásluhově. A ten zákon jsme podali, vláda hnutí ČSSD, hnutí ANO, ČSSD, KSČM zaujala negativní stanovisko. Takže se podívejte, jak ty strany jsou asociální ve skutečnosti, když jsou u korítek. A jako to, že ODS je proti a TOP 09 a Piráti, to je nám jasné. Jo. Jako, ale vidíte, jak ČSSD, KSČM ve skutečnosti hlasujou i Andrej Babiš. Přitom my navrhujeme po vzoru některých západních zemí, aby byl minimální důstojný důchod v České republice svázán s hranicí chudoby, kterou vyhlašuje Evropský statistický úřad, takzvaný Eurostat,
ta hranice je dneska cca 12 000 čistého. A až od této částky zásluhově a samozřejmě při zachování podmínky odpracovaných let, to chci zdůraznit. Jo, takže žádný nepřizpůsobivý, že budou dostávat potom nějaký minimální důstojný důchod. To znamená, a oni to odmítli. Přitom ten náklad na to zvýšení, já jsem si to nechal propočítat dokonce ministerstvem práce a sociální věcí, je cirka 36 miliard korun. Takže tady stačí krásně zrušit ty mise v Afghánistánu. Stačilo by zrušit dávky, neadresné sociální dávky, zrušit financování politicky neziskové. Tak. A máme krásně tady peníze na to, aby tady měli seniori, kterých je v podstatě 2,5 milionu. Ano, ano. 2,5 milionu, čtvrtina obyvatel České republiky. Z toho polovina důchodců, více než polovina důchodců má důchod do 13 000 korun, protože průměrný důchod je 13 000 korun v České republice, čistého. To znamená, že většina má do 13 000. To znamená, my bychom v podstatě obrovskému množství, více než milionu lidí, možná milion a půl lidí, ale více než milionu cirka, bychom v podstatě zajistili základní důstojný důchod a od té částky zásluhově zdůrazňuju. To znamená, ta zásluhovost tam zůstává i pracovaná léta. A oni to odmítli. Oni to odmítli, takže tady vidíte ve skutečnosti priority hnutí ANO, ČSSD, KSČM. Přitom já myslím, že by to zasloužili. A my nemluvíme jenom o starobních důchodcích. My chceme tímto způsobem, podobným systémem, zvýšit i invalidní důchody. My v SPD. Tam je samozřejmě ten stupeň té invalidity, že jo? Takže tam je potřeba k tomu přivítnout. Takže to trošku komplikovanější, ale principiálně to platí. Principiálně by to platilo tak, jak chceme. Tak to, jak říkáme. Takže jako ta asociální politika je úplně neuvěřitelná. Ale my samozřejmě budeme bojovat dál a samozřejmě budeme to prosazovat, už se blíží volby. Samozřejmě blíží se volby, víme aspoň koho volit, koho nevolit, protože kdo je, ale já se chci zeptat jinou věc. Ještě další takovou zajímavou minulého týdne. Je známo, že Česká republika je tady v podstatě německý protektorát, máme tady německé firmy, pracujeme pro Němce a máme řádově velmi nízké mzdy ohledně západní Evropy. Co říkáš tomu, že pan prezident, ex-prezident Václav Klaus prohlásil, že Češi si vyšší mzdu nezaslouží? Když tam byly snahy o tom, abychom měli aspoň ty mzdy, abychom měli aspoň srovnatelný trošku, protože my máme třetinové mzdy třeba vůči Německu a děláme pro ně, tak co říkáš na tohle jeho vyjádření? A víte, že já jsem za to vyjádření rád. Já s tím sám nesouhlasím. A víte proč? Protože postupně se začíná odhalovat, co to je Klausova trikolóra. A já jsem na to upozorňoval. Ano. My s nima rádi budeme spolupracovat na našich programových průsečících. Je to pořád strana, která Václav Klaus mladší je ochoten s námi mluvit, my jsme ochotní mluvit s ním. Takže není tak zabetonován jako ten takzvaný demagogický blok, který úplně odmítá program SPD, nechce spolupracovat, protože nejsou vlastenci. Takže my tam pořád vidíme to jako, abych to řekl tady na úvod, aby to bylo jasné, já tady nehodlám na nikoho útočit. Já říkám, určitě se rádi budeme bavit o jakékoliv spolupráci, ale jsem rád, že se postupně odhaluje rozdílnost programu takzvané trikolory a SPD. Protože Václav Klaus starší, pan ex-prezident, je přímo Václav Klaus mladšího jmenoval, že bude součástí toho hnutí trikolora jako poradce pro zahraničí. Ano. Jo, jako ano. Garant zahraničí. Ano, ano, ano. Takže on přímo je součástí té strany. To znamená, on v té straně mají, jak víme, tak má bývalé vysoké politiky ODS, například ex-hejtmana z Zlínského kraje Lukáše, který je tam provařený totálně. Má tam také, bude spolupracovat také s poslancem ODS Borisem Šťastným. Má tam bývalé vysoké exponenty TOP 09 a ČSSD a tak dále. Takže samozřejmě já jsem rád, že takhle se postupně představují ti spolupracovníci. Takže já myslím, že pro skalního voliče SPD. Teď si představte, že Okamura by vystoupil na tiskovce a představil bych tohleto spektrum spolupracovníků. No tak já myslím, že tady většina našich skalních voličů mi napíše, tak to teda ne, a my jdem volit někoho jiného. Jo, takže, to není všechno. Ale... Takže já bych k tomu chtěl říct, takže já jsem na druhou stranu rád, že to říká. Víte proč? Protože to totiž bude ten rozdíl mezi trikolorou a SPD. A já už jsem to tady říkal, já už jsem to říkal v některých pořadech jiných. Posledně tady. Protože ta trikolora, to bude tak tradiční ODS-ka 90. let programově. To je strana, která je pro úspěšný lidi, pro úspěšný pravicově založený lidi, který ale nemají jakýkoliv sociální cítění. To znamená, trikolora bude strana, to bude strana pro klasický ODS, to původní. To znamená, chudej seš proto, protože seš blbej. Pro elitu. Ano, pro elitu jenom. Jo? To znamená, v podstatě, že to jednoduše,
tak chudej seš, protože seš blbej, nevzdělaný a neschopný. A my jsme bohatí proto, že jsme vzdělaný, schopný a úspěšný, a chytrý. Chytrý. Jo, dále jejich názor je, hele, to, že seš v dluhový pasti, tak jsi neměl půjčovat, jako my na to kašleme, my jsme tak bohatí a vy si dělejte, co chcete. Jako jo, minimální důchod, důchodci, hele, nízký důchody máte proto, jako protože jste měli špatný zaměstnání, protože jste byli hloupí, neschopní, tak proč bychom vám měli pomáhat? To bude Trikolora. Ale já jim to jako nezazlívám, je to jejich program, my máme svůj program. Jako jo, to znamená... Tam je jeden zásadní rozdíl, Tomi, jo. Jo, to bude strana pro elity, a která vlastně tady jakoby zpátky tady chybí, že ta klasická ODSka mě teda nechybí, ale na tom politickém spektru, že z té současné ODSky se stala absolutně sluníčkářská strana, která s konzervativními hodnotami nemá už vůbec nic společného. Jo? A SPD je pravda, že ti řekl by ty elity, ty pravicové elity, sice nás volí někteří z nich dneska, ale chybí jim taková tahle ta strana, která myslí jenom na ně a nemyslí na ty normální lidi. Jo, takže já naopak jako si od toho slibuju, já si myslím, že skalní volič SPD v žádném případě nemůže tímto směrem uvažovat, protože pakliže někdo řekne o Evropské unii, že vlastně o Czechzitu neuvažuje, jo, a přitom my to v SPD máme jednu ze dvou variant, samozřejmě pracujeme na tom, abychom ukončili současnou Evropskou unii, a o tom jsme tady mluvili mnohokrát, aby to byla zpátky spolupráce suverénních států, ale zároveň, když vidíme, že znovu nové složení Evropského parlamentu mluví o kvótách na migranty, jo, konkrétně nový předseda Evropského parlamentu Sassolini, jako už o ní hovoří, nešťastný. O kvótách na migranty, ano, italský ano. Socialista, jo, takže to tady máme znova. Když se podíváme na Uršulu Lejenovou, pravou ruku Angely Merkelové, která má být novou předsedkyní Evropské komise, a Andrej Babiš dokonce veřejně řekl a vyzval všechny české europoslance, aby jí volili, aby jí podpořili, že se chce zalíbit Bruselu, no tak to je šílený. Ale ona, Ursula von der Leyen, už zničila v podstatě 4 ministerstva v Německu. Nehledě na poslední byla ministryně obrany a Bundeswehr dopadl tak, že měl ze všech letadel, těch Eurofighterů, měl 2 létající a ty se srazili. Ale no, ale já chci říct tomu jednu věc. To je Ursula von Leyen. No jasně, takže... ale abyste věděli, furt lepší než Timmermans, ten byl nebezpečný. No tak oba dva jsou samozřejmě absolutně nepřijatelní, no tak Timmermans, to je přeci, to se rovná Juncker, že jo? Ano, jo. horší, tvrdší. No, jako ano, ale zase Ursula von Leyen, to se zase rovná v podstatě taková soft varianta Merkelové, takže, ale já chci říct tady jednu věc, já nevím, jestli se tady posluchači nad tím zamysleli. Já jsem se jenom musel pousmívat. Samozřejmě trpce včera, když jsem jel autem a poslouchal jsem rádio. A oni tam říkali, já nevím, jestli vás to trklo, že jedinou kandidátkou na předsedkyni, na předsedu Evropské komise je tato Němka. Ale že nemá zatím podporu v Evropském parlamentu. Zatím jenom lidovci řekli, že by ji volili. Ale socialisti a frakce ALDE, že to ještě bude projednávat a frakce zelených. A já jsem se pousmál v autě a říkal jsem kolegovi, co jel se mnou, trkne to lidi? Takže tady někdo neznámý, nějaké zákulisí, nějaké nadnárodní společnosti, nadnárodní hráči, navrhli jméno, které ale nikdo v tom parlamentu vlastně nechce v tuto chvíli. Tak si představte, že jakým způsobem se rozhoduje o vedení Evropské komise. Přeci, kdyby to bylo v České republice a v jakékoliv normální zemi, tak přeci dopadnou volby, na základě výsledku voleb se sejdou ty hlavní frakce a ze svého středu vyberou nějakého kandidáta. Ale tady jim někdo vybral kandidáta, zákulisní velký hráči vybrali kandidáta a teprve ty strany Evropského parlamentu, přičemž ona potřebuje většinu hlasů v Evropského parlamentu, tak oni s tím nesouhlasí až na jednu frakci a teprve budou projednávat, jestli souhlasí. Takže jako znovu se potvrdilo, to je hrozně výborný moment, jako samozřejmě negativně výborný, který poukazuje, jak se to dělá v Evropské unii. To znamená, stejný. Nikdo neví, odkud se vyloupla, kdo ji vlastně navrhl. Jo, ale všichni o tom jediném kandidátu, při tom to musí hlasovat o něm ty europoslanci. Ale ty frakce, ty jediný zvolení lidi, kteří jsou v celé Evropské unii, oni vůbec neví,
Kdo jim je navržen? Oni vůbec neměli vliv na to, kdo bude navržen. To je důležitý. Oni neovlivnili to, kdo to bude navrhovat. A teďka nuceně o tom jednom kandidátovi musí jednat a musí ho vlastně odsouhlasovat. Ale tak to je děsivý. Ale to je tak, šílený. Tak to bylo s Macronem. Tak to bylo s Čaputovou. Ano, ale teď si vemte, že by jsme šli k volbám, ať Babiše máte rádi nebo koukoliv, ať máte rádi nebo nemáte rádi. Takže by dopadly volby do poslanecké sněmovny a někdo, a nevíme kdo, zákulisně, že by přišli nějaký český miliardáři a ty by nám tam řekli, helejte, jediný možný kandidát na premiéra, vybrali jsme vám pana nějakého, kterého jste nikdy neviděli. Kalouska. A ne. Někoho mimo sněmovnu, kdo prostě ani není zvolený. Kdo ani nedostal hlasy občanů. Ano, ona nebyla ve volbách. Jo, ani nedostal hlasy občanů. A nějaký miliardáři by nám zákulisně řekli, velký korporace, hele, tady máte jedinýho kandidáta na premiéra. Jo, vy si nemůžete vybrat jiného, nesmíte vy, co jste strany v České poslanecké sněmovně, nesmíte ani jiného si vybrat na základě vlastní dohody. My jsme vám už tady jedno vybrali. A teď vy budete jednat do té doby, dokud ho neodsouhlasíte. Protože žádného jiného vám nenabídneme. Uvědomujete si, čeho jste teďka svědky? Ale to bylo podobné před 5 lety. Akorát jste to možná ještě, nebo jsme to ještě tak nesledovali. Jo, to je děs, to je hrůza. Jo, to znamená, já vám jenom říkám, že to je teda neuvěřitelná věc. A jestli to takto bude pokračovat, to znamená, už se tam zase mluví o migračních kvotách, už se mluví o dalším okrajování pravomocí národních států. Já vám řeknu, já to ještě budu chvilku sledovat, jako jo, protože samozřejmě máme podrobné informace díky našim europoslancům. Zítra už máme zase naší pravidelnou poradu, zítra ve 3 hodiny budou u mě v kanceláři jak generál Blaško, tak pan doktor David. Jak jsem tady slíbil v pořadu, tak nejenom, že chodí do Svobodného rádia podávat informace, máme ty pravidelné porady, jak jsem tady říkal před volbami, každý měsíc se scházíme, aby nás podrobně informovali i za přítomnosti našeho poslance, který má na soli zahraničí Jiřího Kobzy, takže všichni budeme sedět, že hodinu si budeme vyměňovat informace, aby jsme to mohli přenášet i na půdu poslanecké sněmovny ty informace, zase my jsme jim dali podněty pro práci v Evropském parlamentu, takže to funguje krásně, ta spolupráce je to úplně perfektní. Takže podívejte se na to, čeho jsme tady svědkem. Takže já říkám, jestli takhle bude pokračovat, jedinou variantou je skutečně Czechzit. A říkám to na rovinu, jako jo, jedinou variantou je Czechzit. Ale jak? A teď si vemte, jak ta Evropská unie, ty rádoby demokratické strany, oni předvedli svoji představu demokracie v přímém přenosu. Protože představte si, Evropský parlament má 15 místopředsedů a my jsme 5. nejsilnější frakcí. Asi o 2 europoslance méně, než má až 4. nejsilnější frakce zelených. A představte si, že my jsme měli mít v přepočtu nárok na 2 místopředsedy Evropského parlamentu. V podstatě vycházel by nás jakoby 5. a 14. na nás v přepočtu. A on to přesně sleduje, pan doktor David, takže mě informuje o těchto jednáních. A představte si, že naše frakce nemá ani jedno místopředsedu. Ano, to víme. Ano, podívejte ano. Se na to, jak oni se chovají. Tyhleti demokrati ala STAN, Piráti, Hnutí ANO, všichni. Teď to je ta jejich představa demokracie, těhleti lidi, co tady demonstrují co tam vystupují na pódiu na tý letní. To za kdokoliv, kdo má jiný názor než oni, tak je prostě, to je normálně, to je jak fašismus, to je jak nástup Hitlera. Ano, přesně jo, tak. Takže prostě vůbec žádný demokratický principy nectí, to jste viděli ve sněmovně, my jsme dostali téměř 11% a vůbec oni vůbec i doteď mě chtějí neustále odvolávat z pozice místopředsedy sněmovny, že nechtějí, aby SPD měli jakéhokoliv zástupce. No to je neuvěřitelná banda. Jo? A my opravdu, já vám říkám, vážení přátelé, já vás můžu ubezpečit, že my nepovolíme. My budeme ze všech sil pracovat na našem volebním programu. Jak víte, podáváme jeden zákon za druhým v souladu s programem, bojem za to, prezentujeme to ze všech sil, chodíme mezi lidi. I do těch eurovoleb jsme, myslím, nabídli velké osobnosti, které dostali spoustu preferenčních hlasů. Myslím, že náš volič byl spokojen, když europoslanci se stali pan doktor David a pan generál Blaško. Já myslím, že mě to hrozně udělalo dobře, že jsme ukázali, že SPD není jenom o Okamurovi, že máme další výrazné osobnosti, které mají podporu. A prostě my nepovolíme, my prostě budeme usilovat o demokracii, budeme usilovat o to, aby Česká republika byla skutečně demokratickou, svobodnou zemí. A ty tendence jsou ale šílený, teda musím říct, ten tlak je obrovský. Navíc, teď poslední otázka před přestávkou, co říkáš na snahu ODS, včetně pana Klause, že by měl být zrušen zákon o přímé volbě prezidenta,
protože jak se ukázalo, tak přímá volba prezidenta dopadla špatně, protože nezvítězil ten, který podle nich měl asi. Jak se díváš na tyhle ty snahy? Už to o tom mluvil nejenom Marek Benda, ale i předseda ODS, pan Petr Fiala. Ale se tady vidíte, typický pokrytecký ODS. Teď ODS tenkrát hlasovalo pro přímou volbu prezidenta. Ona s tím přišla. Ano, oni s tím přišli a hlasovali pro to. A teď, když se ukázalo, že zvolen někdo jiný, než koho oni chtějí, tak to chtějí zase rušit. Takže co k tomu dodat? Já myslím, že to je to totální ukázka politiky, politiky ODS. Ale ještě bych rád řekl jednu věc, že jsem řekl, že tady byly tři zajímavá hlasování tento týden ve sněmovně. První bylo to Walderode, to už jsme probrali. Pak to byly ty důchody, kde jsem vám jasně řekl, jak to je, jaká je skutečnost. Trošku jiná, než je prezentováno. A třetí byly zákon o navýšení rodičovského příspěvku. Jo, na 300 tisíc, ano. Ale pozor, to je, my jako SPD, samozřejmě díky hlasům poslanců SPD se to bude navyšovat, ale vláda odmítla náš návrh. Protože, jestli jste si to četli dobře, tak to nedostanou všichni rodiče, které mají děti do 4 let, to nedostanou. Není pravda, že to dostanou všichni. Dostanou to jenom ti, kteří v podstatě splňují tu podmínku k 1. 1. 2020, ale nedostanou to hlavně ti, kteří sice pobírali rodičovský příspěvek, to znamená mají děti do 4 let, ale po určité době šli do zaměstnání. A to tedy s tím my zásadně nesouhlasíme. To znamená, ten, kdo nepracuje, tak na to má mít nárok, což je v pořádku, chce se starat doma. Nám samozřejmě vadí, aby to bylo pro ty nepřizpůsobivý lidi, ale tu adresnost se tam prostě prosadit nepodařilo, protože máme málo hlasů. Dobře, s tím spokojní nejsme, ale ti, co jsou prostě maminky, si to zaslouží, že jo, starají se doma o dítě. Ale proč vláda trestá rodiče, kteří naopak odpovědně šla maminka do zaměstnání na úkor rodiny, že si třeba chtějí přivydělat. Ještě odvádí daně z toho svého zaměstnání. To znamená, ona odvádí daně z toho svého zaměstnání. A ten stát jí upře normálně ten rodičovský příspěvek. To teda opravdu to, co předvedla vláda hnutí ANO, ČSSD a KSČM. A o tom oni nechtějí mluvit, o tomhleto. To se jim vůbec nelíbí. Ani tý Maláčový, ani Babišový, ani Schillerový, ani KSČM. My jsme to demaskovali, pochopitelně. Pochopitelně ve sněmovně naše poslankyně Tereza Hyťhová, jako o tom měla velmi hezký projev, i naše poslankyně Lucie Šafránková, které jsou obě dvě, to jsou ty naše mladé poslankyně, které jsou právě v sociálním výboru, takže to mají na starosti. A věnovali jsme se tomu i na tiskové konferenci, teďka v úterý, která běžela v přímém přenosu České televizi. A oni vlastně perzekujou ty maminky, které vlastně třeba i často, které jsou třeba v nějaké finanční tísni, si jdou přivydělat a oni jim to ještě vezmou. No tak to snad není možný. Oni odvádí daně. Jako jo. Takže místo, aby jim ten stát jim to aspoň prostě vrátil nějakým způsobem, tak v podstatě podpoří jen ty, kteří do té práce nešli. Takže já říkám, podpoříme, aby to vyznělo správně, já říkám, podpoříme všechny. Všechny, ano. Ano. Jo, když to splňují ty, no, ty, ano. No hlavně všechny. Nechápu tu asociálnost, že ten rodič, který odpověděl ještě do práce. Kdo s tím přišel? No to je ta Maláčová ČSSD? Jako jo, to je ČSSD? To je Maláčová ČSSD, ale prošlo to hlasy vládní koalice a i těch opozičních stran teda mimochodem. Protože ČSSD, Hnutí ANO a KSČM jsou ve vládní koalici a ti to takto si to takhle se domluvili. A ten zbytek strany zase asociální, no to víme, protože tam je ta ODSka, Piráti, to jsou prostě a STAN a TOP 09, KDU, ČSL a ty zase ten chudej občan nezajímá, že jo? Jo, jako to znamená, ty zase hlasovali z principu, že samozřejmě proč by měli dávat nějaký peníze navíc lidem. Ty si vzpomeňte na Kalouskovy reformy, když byl ve vládě TOP 09 a ODS, jo, to se předvedli úplně a STAN byl s nima ve vládě. STAN byl ve vládě s nima, to zapomíná, že jo, s Kalouskem. Takže na tu jejich asociální politiku, tak na to si myslím pamatujeme všichni, dokonce přeci tenkrát chtěli vyvést ještě veřejné peníze do druhého důchodového pilíře do vlastně soukromých fondů. Ano, soukromý, jako jo. A když jsme se jich ptali, prosím, a co se stane, až ten soukromý fond zkrachuje? Tak na to neměl Kalousek odpověď, protože on tam byl evidentně domluven, že dostane zřejmě nějaké velké peníze, jako to udělal se zbrojníma zakázkama, že jo. Protože Kalousek tenkrát a bohužel to platí dodnes. Že on zlegalizoval provizi. A to teda před přestávkou bych ještě jenom připomněl, protože za to si pamatujete. Kalousek tenkrát přeci prosadil zákon, aby se veškeré zbrojní zakázky, aby České ministerstvo obrany nemohlo kupovat přímo, ale aby to muselo být přes prostředkovatele, neboli přes soukromou firmu. Takže on geniální v uvozovkách
ten Kalousek, to je opravdu šíbr, to je neuvěřitelný. On zlegalizoval provizi. Ano, a ano. Pak všechny zakázky dával v podstatě výhradně svému kamarádovi Richardovi Hávovi. Jo, z firmy Omnipol. Ano. Jo, takže ten vlastně krásně si zlegalizoval provizi, protože ta soukromá firma se na tom přirazila obrovské peníze. Jo, takže nikdo ho nemůže pak obvinit z korupce, protože on to dokonce zlegalizoval, tu provizi. To je opravdu, a samozřejmě neuvěřitelně to prodražil České republice. A teď už to nechce nikdo měnit v České republice, protože vlastně všichni už potom jsou tam domluveni, takže proč by ten zákon rušili, že jo? Když to teďka vychází to i pro ně, že jo? No, přesně. Takže a nechce to měnit ani vláda hnutí ANO, ČSSD a KSČM, proto tuhle, jak se psalo, že se má podepsat nějaká ta zakázka na ty vrtulníky a podobně, tak už tam je zase jmenována ta firma, kterou oni vybrali, že zprostředkuje prodej, že jo? Za obrovské miliardy. Takže já vám řeknu, to je opravdu neuvěřitelné, co se tady děje v té republice. To je opravdu Augiášův chlív je, že vždycky tvrdí, že se pak nedostávají peníze na obyčejný lidi. To znamená, dalších 900 pro nízkopříjmové důchodce ne. Uzákonit minimální důstojný důchod pro invalidní starobní důchodce taky ne. Podpořit pracující rodiny s dětmi zásadně to taky ne. Taky ne. Podpořit živnostníky a malé podnikatele, naopak ještě jim to stížej. Ale dávat miliardy na netransparentní zakázky, jako třeba na zbrojní zakázky a na politické neziskovky a na další věci, to v podstatě tady běží dál. Takže takhle je potřeba v podstatě vidět konání té vlády, ale i tý český televizi se to týká. Nejenom český televizi, český rozhlasu, ale tam se to hlavně týká 13,5 miliard, ano. Který nacveme neziskovkám, no, a který ovlivňují, ale to si řekneme po přestávce. Určitě. Takže vážení přátelé, my si teď dáme 4 hodinky přestávku. Jak vidím, už píšete na telefonní číslo 731 720 756 SMSky. Ve 9:45 budete moci i volat přímo do pořadu. A už teď říkám, že vždycky jednou vemu SMSku a jednou telefonát, abych byl spravedlivý vůči všem. Tak a teď si dáme tu 4-hodinku přestávku. I o přestávce, vážení přátelé. A je místo na vaše dotazy. A protože tady je hodně SMSek, začnu hned s SMSkami a s vašimi dotazy. Tak, tomu hned tady první. Zdravím vás, pane Kapal, i pana Okamuru. Zasílám něco k řeckým válečným restitucím od Německa, Jirka z Varů. Tak Jirka z Varů nám sem poslal odkazy, tak to není dotaz, tak je mu telefonát. Tak dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, Frajmanová Ostrava. Zdravím vás oba do studia. Jsem volička SPD, takže fandím panu Okamurovi. Děkuju. A jenom jsem chtěla takovou poznámku k té kauze Walderode. Kdysi bývalý místostarosta Turnova, pan Josef Kunetka, bohužel loni zemřel. On se touto kauzou zabýval několik let, byl velký odporce tomu vracení toho majetku a v roce 2007 napsal dokonce o této kauze knihu a v té mimo jiné publikoval i přihlášku Walderodeho k říšskému občanství podle norimberských zákonů a v přihlášce měl Walderode mimo jiné tvrdit, že je členem Heinaldovy strany, ano. Tam by se mohlo něco čerpat, nějakých informací, myslím, z tého knižce a v těch jeho dokumentech, co pan Kunetka shromáždil. Takže jenom tak chtěla jako říct takovou připomínku, že by to mohlo být tam dost věcí najít k této kauze. Děkujeme za informaci. Tak děkuju moc a zdravím do Ostravy. Ano, děkuji taky. Tak, přesně tuto informaci, o které jste hovořila, jsem řekl ve svém projevu v úterý ve sněmovně, kdy jsem žádal o to, aby to bylo zařazeno jako mimořádný bod. Takže děkuju moc, o tom víme, máme naštěstí. Ale to je jako v pořádku, že o tom víme, že si to takhle vzájemně měníme ty informace, takže na tom pracujeme. Ano, ano. Děkuju moc. Děkuju. Dobře, ano, ano. Nasledanou. Tak, hned další SMSku, abychom popopšli. Tak, dobrý večer.
Jaký má pan Okamura názor na myšlenky Slovanské unie, federace neutrálních států, včetně Ruska? Děkuji, zdraví Daniel Čapek. No teď nevím přesně, o jakou unii se jedná. Myšlenka Slovanská unie taky asi... Tak já jsem o té myšlence, upřímně řečeno, mě nikdo neposlal nějaké podklady, co by to mělo znamenat. Takže teď přesně nevím, o co jde. No nicméně, ta myšlenka určité neutrality, ta opravdu není úplně od věci, minimálně diskutovat a minimálně se nad tím zamyslet, protože včera jsem to zrovna říkal také ve svém vystoupení ve sněmovně, kdy tady jsem právě hovořil o tom, že o našem návrhu na minimální důstojný důchod, o kterému jsem tady hovořil pořadu před chvílí, a pan předseda ČSSD a ministr vnitra Hamáček vystoupil na mikrofon, aby reagoval a řekl, že musíme být v Afghánistánu naši vojáci, a protože to je kvůli zabezpečení naší bezpečnosti. A já jsem na to reagoval, že za není pravda, že protože musíme plnit závazky na to, že musíme být v Afghánistánu, protože Francie tam taky není, že Francii, co tam zabili před nějakou dobou pár vojáků, tak se stáhli. A za druhé jsem argumentoval sousedním Rakouskem a to se teda panu Hamáčkovi vůbec nelíbilo. Já jsem mu řekl, pane Hamáčku, vy mluvíte tady o Afghánistánu, přitom by stačilo znát sousední země. A zároveň byste tady, tak já jsem říkal, nedělejte ze mě tady hlupáka, protože já ty informace mám. Takže vy tady mluvíte o Afghánistánu, přitom naše sousední země tady za humny Rakousko je neutrální zemí a vůbec členem na to není. A je tam bezpečno. Samozřejmě řekl jsem, mají problémy s migranty teďka, mají problémy, řeší je. Ale pořád je to země, kde my jako Česká republika se také můžeme něčemu přiučit. A je to neutrální země, která v NATO není a zabezpečuje si bezpečnost vlastními způsoby, vlastním systémem. To znamená, jestli jste myslel tu otázku směřovanou tímto směrem, tak určitě to minimálně k určité diskuzi je. Já bych jenom panu Čapkovi... Danielovi. Ale otázkou, co to má znamenat a jaká by měla být vlastně pozice té organizace, protože jestli to má být nějaká širší organizace, tak asi těžko bude úplně neutrální. Já bych rád, kdyby nám pan Čapek na náš mail, je tam uvedený na stránkách, něco o té Slovanské unii, Federace neutrálních států napsal podrobně a potom se o tom můžeme něco zase dovědět a můžeme se o tom bavit. No, upřímně řečeno, tak za na druhou stranu já teď řeknu jednu kacířskou myšlenku, kterou jsem říkal i v minulosti. No, když jsme u toho NATO, tak kdyby vstoupilo do NATO třeba i Rusko, tak by to v takovém případě nebylo vůbec od věci. Protože proč bychom nemohli, pakliže by to skutečně měla být mírová aliance a cílem by měla být skutečná stabilita a nikoliv expanzivní politika, no tak přeci není důvod, aby tam to Rusko nebylo. Nebylo přesně tak. Jo, naopak přeci všichni chceme chránit ten náš, řekl bych, evropský prostor, nebo ten prostor té řekl bych, evropské civilizace, do které samozřejmě pochopitelně počítám i třeba Spojené státy, Kanadu a podobně. Takže přeci v tom by nebyl problém a tím by se ty věci v podstatě vyřešily, protože bychom vzájemně byli na jedné lodi a pak by určitě ubylo nějakých nesmyslných konfliktů tady vzájemně a soustředili bychom se na toho vnějšího nepřítele. Jenomže to se to nestane, že? Ale to se bude nestane a druhá věc je ten evropský prostor, ten středoevropský prostor, to je skvělá myšlenka a ostatně proto my taky podporujeme práci V4. A klidně bychom ji mohli rozšířit i třeba o Rakousko. Rakousko ovšem nechce v této fázi, to už jsem to zjišťoval z nějakých svých důvodů. A protože to, že dneska Evropská unie neplní přání jednotlivých národů, hlavně těch východních, středních, východních a také těch menších národů, plní v podstatě jenom to, co si přeje Francie a Německo, tak to je prostě fakt. To, že se ta situace nezlepší, je taky fakt. Teď to vidíme, jak se teďka Evropská unie skutečně, protože v přepočtu na početě mandátu evropských poslanců naše hlasy jsou v podstatě minoritní, takže soustředit se na užší spolupráci, kde máme společné zájmy, to je určitě správná myšlenka a tu prosazujeme. Tak máme další telefonát, dobrý večer. Dobrý večer, já vás zdravím, pane Kapale, i vás, pane Okamuro, Lubor Pešek z Brna. Prosím vás, já bych měl na pana Okamuru dvě poznámky a dvě otázky, takže v rychlosti. Pane Okamuro, v prvé řadě vás musím strašně pochválit a poděkovat vám, protože když jsem sledoval, jak jste se krásně pustil do té sudetoněmecké strany, bývalé KDU ČSL,
jak u vás říkal, že jste extremista, vy jste vytáhl ten papír a potom jste si do nich pustil, no to bylo nádherné, jako já jsem vám tleskal. Děkuji. Krásné, doopravdy, líbilo se mi, a jak vás místo předseda chtěl utěšit, a vy jste úplně suverénně řekl, že jste s přednostním právem, že máte na to nárok, že můžete mluvit o čemkoliv, nenechal jste se zvyklat, prostě kus chlapa, úplně perfektní, já jsem vám prostě tleskal. Děkuji vám za to. No a potom, prosím vás, vy teďka poslední dobou často říkáte u demagogického bloku, že tam patří Piráti. Já se vás všude snažím zastávat, jenomže bohužel je fakt, že proti tomu to nemám co říkat. Tak vás chci jenom poprosit, jestli byste to mohlo nějak rozlišovat, protože bohužel je pravda, že ti Piráti do toho demagogického bloku nepatří. Je to demagogický blok a Piráti, jo, jako... Oni potom to používají jako argument, že údajně lžete. A jako já chápu, že ta sebranka tam patří, jako že je to celkové, ale prostě ty Piráti tam... Oficiálně tam nejsou, ano. No moment, tak no, to si zase musíme trošku upřesnit. Máte na jednu stranu pravdu, ale to, když se vrátíte rok a půl zpátky po volbách. Oni si udělali takzvaný demokratický blok, ano, to bylo bez Pirátů. Následně, jestli si ale pamatujete, je to, nevím, půl roku zpátky, či 4 roku, tak řekli, že už žádný demokratický blok není. Že už že to bylo jenom povolebně. Takže v podstatě ten blok jakoby není, ale děkuju za ten dotaz. Proto máte pravdu, vy máte v podstatě pravdu, když to vezmu tak jako celkově, ale když to vezmu dopodrobna, tak v podstatě my jsme teďka dali tím pádem nové označení tohoto bloku, protože vystupují společně jednají, společně jsou na tiskových konferencích a podobně, a vytvořili jsme si takovou novou určitou skupinu, která v podstatě, řekl bych, v úvozovkách satiricky, nebo nevím, jak to říct, prostě navazuje na tu jejich původní skupinu, ale teďka jakoby bereme, že je to celá ta skupina dohromady, protože je jednají společně. Takže máte pravdu, samozřejmě, aspoň jsem vysvětlil teďka ten důvod, proč to takhle nějakým způsobem združujeme dohromady a trošku jsme si to úsměvně přejmenovali. Když oni o nás říkají, že jsme extremisti, samozřejmě chceme radikální změny, tak to je, myslím, pořádku, ale slovo radikál znamená kořen, že jo, z latiny, jo, jakože jdeme ke koření jako těch problémů, chceme změnit ten systém. Takže určitě děkuju za ten dotaz, no. No a jenom ještě teda, jestli můžu ještě v rychlosti poznámku a pak už předám slovo dalším. Já bych tu poznámku už nedával, pane Lukáši, protože čeká strašná spousta dalších. Jenom chci poprosit pana Okamuru, jestli by se mohl podívat na mail. Já jsem mu tam před měsícem psal návrh proti Pirátům, tak jestli by se k tomu mohl vyjádřit. A jaký to byl mail? Byl to mail, měl předmět jeden návrh a jeden proti návrh. Jaká to byla e-mailová adresa? SPD info, nebo tak nějak. Tak to teda bude možná už problém, protože tam chodí opravdu i třeba 100 mailů denně, takže to bude už úplně někde pryč. Tak to zkuste to, prosím vás, poslat na okamura@psp.cz, to je moje oficiální poslanecká adresa, tam je sekretariát a bude to kontrolovat. A napište, že jste tam napsal, že jste volal, prosím, do Svobodného rádia včera. Jo, tak jako, jo, když to pošlete zítra. Jo? Jo, dobře, tak jo, tak děkuji vám. Ano, děkuji taky moc, mějte se hezky, naschledanou. Tak já mám další otázku. Moc vás zdravím, pánové. Viděli jste, Makeda dnes změnila protokol a už při hymně seděla. To je úpadek. V Rakousku zaútočil Černoch na lékaře a bodl ho do břicha. Ti Černoši jsou stále ještě větší zvěř než Arabáci. Koluje video, jak další křovák Německu vymlátil skla u několika aut a Němci jen bezmocně skučí za sklem. Tohle u nás nechceme. Můj dotaz na tom je, ví se již víc o těch tajných zásilkách slimáku na Ruzyň? Moc děkuji Tomiovi SPD a týmu Svobodného rádia, Petr z Prahy. No, zatím skutečně nevíme přesně podrobnosti, já čekám stále na odpověď, ale teď to budu tedy urgovat po pořadu, ale musím říct, že ta situace se skutečně vyhrocuje. Ta situace se vyhrocuje, já to pravidelně zveřejňuji i na svém Facebooku, kdo to sleduje. V podstatě už každý týden jsou nějaké problémy s migranty v České republice. Jsou tady zadržování, jsou tady pašování, sluníčkářský politici a novináři neustále tvrdí, že tady migranti nejsou, přitom už i do médií to prosakuje, že tady v podstatě neustále někde se volně pohybují. A vrcholem pochopitelně bylo to znásilnění té 16-leté české dívky v tom Lukavci u Terezína,
kdy vlastně dodnes se neví, z jaké země ten Afričan je, co je úplně šílený. To znamená, tam nás opravdu dovedla v podstatě ta politika té Evropské unie a je to opravdu velký problém. Takže já se na tu rozhodně ještě jednou teda zeptám. My už možná odpověď máme, ale já jsem teda na to zapomněl si to tady připravit a do pořadu, takže to se na to ještě zeptáme. No. Tak budeme další, tady informovat. Další telefonát, teď jsme měli SMS-ku, teď telefonát. Dobrý večer. Já vás zdravím, pane Kapa, zdravím pana Okamuru. Prajem vám příjemný večer a jako člen volebné komisie, čiže Jozef z Uherského Hradiště, aby som sa predstavil, aby som bol slušný človek. To mi by chcem poděkovat za všetko, co dělá v tomto státě, ale druhou vec, čo mám také jako trošku výhradu, je to, že osobně si myslím, že v této chvíli, když je Babiš úplně na hraně, já si myslím, že by mal využít svoju politickou sílu, i když teda o troch členov oklieštenú, ale já si myslím, že dostatečnou sílu a myslím si, že pán prezident Zeman Tomiovi nasouchá. A jestli, ak můžu, a to mě na to odpoví, je tu taková možnost, aby byl součástí vlády tohoto státu? Jasně, Tomio, odpoví, děkujem. Tak, ono to díky, asi... Děkuju, děkuju, ano, do Uherského Hradiště, to je blízko od místa, odkud jsou moji příbuzní, z Bystřice pod Hostýnem, je to ve Zlínském kraji, takže to je velmi milé. A víte, ona ta situace ve skutečnosti není tak růžová, protože můžu mít stokrát příjemný nebo pozitivní přátelský vztah s prezidentem Milošem Zemanem, což určitě máme, přátelský korektní vztah, ale prezident Zeman je prostě opravdu hráč, který opravdu tvrdě prosazuje nějaké své politické postoje. Takže prezident Zeman by neměl problém s tím, aby SPD bylo součástí nějaké konstelace. Problém je s tím, že s tím má problém Andrej Babiš. A to zcela zásadní, že Andrej Babiš skutečně se bojí stíhání ze strany Evropské unie, ze strany orgánů Evropské unie. Do toho je už stíhán za Čapí hnízdo v České republice. Už je trestně stíhán. A on v podstatě, že já ho za ty léta znám, on v podstatě hraje dneska už na různé straně na jednou a už neví, kde mu hlava stojí. Že na jednu stranu voličům České republice nasliboval nesplnitelné, proto taky došlo teďka k tomu zvýšení daní. Včera se to protlačila vládní koalice poslaneckou sněmovnou, protože na ty jeho sliby nejsou peníze. Na jednu stranu tady tvrdí, že je proti migraci a že hájí vlastenecké zájmy. Na druhou stranu v Bruselu musí lhát, ale oni už se to lidé dozvídají postupně, vybízí k volbě předsedkyně Evropské komise Ursuly von Leyenové, která je pravou rukou paní Merkelové, aby se zavděčil Bruselu a aby je obměkčil v tom šetření. Navíc on je obrovským příjemcem těch nárokových dotací, které samozřejmě celou dobu i dneska dostává. To, co probíhá v médiích, jsou ty nenárokové dotace. Že tvrdí, že mu přestali vyplácet. Ale ty nárokové, to jsou ty hlavní, to je ten největší objem, ty dostává pro to své podnikání. Takže on je skutečně se zapletl už vlastně těmi svými sliby a na všechny strany a tím, že má máslo na hlavě z minulosti, už do takových problémů, že on v podstatě nemůže kvůli té Evropské unii, kvůli vedení Evropské unie, nemůže vzít vlasteneckou stranu do vlády. Protože ty by se na ně totálně došlápli. To znamená, on v podstatě neustále, ale já myslím, že už to čím dál víc lidí začíná vidět. Proto už taky v těch evropských volbách už dostal vlastně mnohem méně hlasů, než se čekalo. Že čím dál víc lidí vidí, že vlastně lže. Že vlastně slibuje populistický nebo populární program, na rozdíl třeba od SPD, kdy my, přestože nás omlacují zleva zprava, my prostě pevně stojíme za naším programem, přestože půlka lidí na nás útočí, půlka, ale ne, půlka nás zase má ráda. Tak on se vlastně dostává postupně do slepé uličky. Takže on nikdy do poslední chvíle, jenom kdyby ho k tomu už přinutilo všechno možný, tak se SPD nepůjde. To vám bohužel musím říct. To má příkaz tohleto z Evropské unie. Prostě ne, to není jenom příkaz. On ví, že by to byl jeho osobní konec. Ano. Jo, jako protože on má máslo na hlavě. Jo, on dělal věci, které nejsou v pořádku, to myslím, že je více než jasné.
A v podstatě my se ale chováme korektně v tom smyslu, helejte, jak to rozhodnou soudy, jo, jako zdali to bylo v souladu s českými zákony nebo ne. U toho Čapího Hnízda je to přeci jasné. Já jsem odborník na cestovní ruch, jsem byl vedení asociace cestovek prostě před 10 let. To byl prostě program, dotační program pro malé a střední firmy v cestovním ruchu. A když někdo vyvede firmu z obrovského holdingu Agrofert, aby ukázal, že jakoby nemá žádné obraty, pak si požádá o dotace, kdy tu spoluúčast ještě získává na základě garance mateřského holdingu, že jo, a po 5 letech spoluúčasti to zase zpátky tu firmu dá zpátky do své firmy. No, možná to je v souladu s zákonem, ale minimálně je to prostě podvod. Je to prostě lidský podvod, protože tu dotaci mohla dostat skutečně nějaká malá střední firma nebo nějaké malé město na rozvoj cestovní ruchu a nemuseli mít miliardář za každou cenu těch 50 milionů pro svůj hotel. To prostě takhle je. Jo, je to tak prostě, ale protože nenechavej prostě a potřebuje si uloupnout prostě i každý milion, protože je takovýhle typ člověka, který je samozřejmě finálně úspěšným podnikatelem, protože jde na doraz prostě všude, tak teď ho to prostě dostihává, protože politik by měl sloužit spíš lidem a veřejným zájmům a ne myslet prvé řadě na svoji kapsu. No a teď se to postupně v podstatě demaskuje i pro ty celou řadu občanů. Ale my prostě říkáme, pořád je ale hnutí ANO prostě partnerem, je to strana ve sněmovně, která chce s náma mluvit, potřebujou nás při některých věcech, takže my rozhodně v zájmu prosazování našeho programu se budeme stavit tomu spravedlivě, prostě dokud nerozhodne soud, dokud tady nebude černé na bílém, jak to je, tak prostě nebudeme plivat po nikom, protože já sám jsem byl už terčem tolika poplivání od těch rádoby demokratů a pak se ukázalo, že mě prošetřila policie, třeba jak jsem v loni prý jsem popíral holokaust a chtěli mě odvolávat z vedení sněmovny, prošetřila mě policie na základě znaleckých postků, zjistili, že já ani Míla Rozner jsme nic nepopírali, že to byla všechno jenom umělá kauza vyvolaná. Takže i s tím tunelováním u Svitu, že taky prošetřila policie, zjistilo, že jsem nic neudělal. Takže v podstatě Tomio Okamura je člověk, který pořád mě někdo kritizuje a plive na mě tady to opačné politické spektrum, ale nikdy jsem nebyl z nikoho ani stíhán. Já jsem nebyl ani stíhán, ani obviněn, ani odsouzen, nikdy nic. Že jo, a přestože, jo, takže vždycky všechno to bylo vymyšlené. Takže z tohoto důvodu my samozřejmě budeme držet tu linii té řekl bych, toho spravedlivého přístupu, ale ta realita je taková, že ten Andrej Babiš prostě je, to je typ člověka, jak jsem vám to popsal, a to, v jaké je pozici, že v žádném případě SPD nebude chtít jít. Tak máme další telefonát. Dobrý večer. Tak ještě zrovna ještě jednou s pane Kapal, omlouvám se. Tak já se omlouvám, ale dvakrát nemůžete volat, nezlobte se. Protože je tolik lidí, že dvakrát jeden člověk nemůže volat. Musím vzít SMS-ku. Zdravím vás oba. Myslím, že do konce roku 2019 se Evropská unie rozpadne. Jak se na to díváte? Ptá se Eva. No, tak do konce roku 2019 asi ne, protože to je letošní rok. Takže to by se muselo rozpadnout za půl roku. Ale to, že se dříve či později rozpadne, tak o tom jsem plně přesvědčen. Protože ta tenze, která už je mezi jednotlivými národy, a prokázali to i volby, kdy v Itálii, Británii a ve Francii vyhrály vlastenecké strany, ale přesto se opět už zoufale spojili ty federalistické multikulturní strany, aby nás odstavili finálně. A v Německu skončila vlastenecká strana na třetím místě. Tak ten trend je jednoznačný. Je to jednoznačný. Protože máte čtyři největší země Evropské unie počtem obyvatel. Zcela jasně, je to Itálie, Francie, Německo a Británie. A ve třech z těchto zemí vyhrály už vlastenecké strany. Všechno jsou to ty tradiční země, kdy ty občané přesně už desítky let více je to Evropská unie a mají to porovnání za desítky let s tím, kam to dospělo. My jsme tam krátce, takže naši občané, jak vidět, tak většina občanů to ještě necítí, ještě to nevidí, protože nemá srovnání toho vývoje, jak to jde k horšímu. Jo? Oni si myslí, mnoho lidí, že to jde jakoby k lepšímu, ale nejde. To znamená, dřív nebo později se to rozpadne a já co na to apeluje, aby jsme už nad tím diskutovali, aby jsme se na to připravovali, aby jsme na to poukazovali a to SPD dělá, protože zase to, co předvádí tady vláda a ostatní politici, ty se jako u migrace budou do poslední chvíle tvrdit, že Okamura lže a že je populista a xenofob, já nevím co všechno, a pak když to tady je, tak už neví, co na to říct, tak nás zase nálepkujou ještě, já nevím, za koho místo, aby jsme připravili tu legislativní hráz. A poté my voláme, poté my předkládáme zákony a my pořád jako tvrdí prostě pokrytecky, že tady problém není. Takže ten problém je a souhlasím s tím a bezesporu to tak dopadne, že se to rozpadne. Dobrý večer, můžete hovořit.
Dobrý večer, tady František z Moravy. Já bych chtěl panu Okamurovi vyjádřit obdiv za jeho odvahu a statečnost. Slyšel jsem jeho projev ve sněmovně na téma milí krajané a jenom jsem si vzpomněl na mou matku, jak mi říkala, když chodila na Měšťanku za v té době, že kdy se to rozštěpilo ta republika, tak Hitler, Jugend po nich stříleli malorážkami a samozřejmě několik žáků zranili. A to dneska ti mladí vůbec nevědí, co se dělo. A to by mohl ještě říkat i zkušenosti svého kolegy z práce, který to všechno zažil, co to byla za hruza. Totálně nasazený a tak dále. Takže, pane Okamuro, děkuji. Děkuji vám za vaši statečnost. Nasledanou. Tak taky děkuju moc. Já musím říct, že ten projev mě teda, to mě docela těší, že to takhle rezonuje, ale stojí mě to teda obrovskou další vlnu nenávisti především od toho STANu a KDU ČSL, kteří teda úplně zuří. Oni úplně zuří, protože skutečně ty fakta, které jsme uvedli, tím absolutně nehrajou do karet. Mm-hmm. Piráti ty neví, o čem to je, protože ty jsou úplně mimo jakoby věkově, takže těm je to v podstatě úplně jedno, ta česká historie. Všimněte si, že Piráti vůbec, to můžete xkrát argumentovat prostě druhou světovou válku. Jim je to jedno, oni to vůbec neřeší. Oni to neznají, ale ne. Prostě oni se k tomu ani nevyjadřují, protože to prostě nezajímá, ale to je velká chyba. Jo, protože právě proto oni si pak vůbec nedokážou spojit historický fakta se skutečností a to si myslím, že je u takhle relativně už dost významný politický strany dost velký problém, jako když si nedokáží spojit tyhle ty zásadní věci, protože všechno má nějaký vývoj přeci. Všechno má nějaký vývoj a nějaký začátek, nějaké pokračování, nějaké příčiny a důsledky. A to bohužel právě ti Piráti žijí jenom současností a vůbec to teda je taková jedna z největších výtek vůči jejich politice. Oni žijí jenom dneska a současností. To znamená, oni vůbec ani nedomýšlí důsledky svých návrhů. A hlavně vůbec jim jedno, odkud vlastně, z čeho my pocházíme, z čeho my, jako, co je to česká vlast, co je to vlastně, jim je to jedno, to prostě oni žijou úplně jiným myšlenkovým pochodem. Jo, oni žijou pochodem v Evropské unii a multikulty prostě a nějaký drogy a já nevím, a takový prostě věci. A je to zvláštní ta diskuze s nima, přitom i oni tam mají lidi, kteří mají vzdělání prostě, stejně jako my máme, že jo, spoustu lidí, takže v tom se jako nějak nevymykají, ale je to zajímavé to srovnání, jako oni vůbec jako nežijou tímhletím nějakýma tímhletíma konsekvencema. Ale, takže v každém případě, ale teda musím říct, že teda to, jak jsem nějak prostě vyjmenoval to ohledně toho, jak vy říkáte, ten projekt, že už je druhá reakce v dnešním pořadu na to, tak mě teda stojí teda obrovskou vlnu nenávisti teda od toho KDU ČSL, typicky od toho STANu, ten Gazdík Farský a ten Rakušan, ty to vůbec nemůžou zkousnout. Že se prostě vyjmenovalo, co to všechno vlastně je za těmhle těma organizacema, protože to jsou tak tvrdý fakta, tak nepříjemný fakta strašně jim. To je tak nepříjemný, že oni místo, aby si prostě posypali hlavu a nechali toho, těhletí schůzek a těhletí podpory a těhletí to, tak oni ještě to vzbudilo další obrovskou nenávistí vůči SPD, že jsme si dovolili vůbec v podstatě to pojmenovat na hlas. Máme tady další SMS-ku. Dobrý večer. Když Tomio říká, a já s ním souhlasím, že důchodci z 12 tisíc čistého nemůžou vidět, tak proč za takovou čistou mzdu, cirka přibližně, mohou pracovat kamionáci, kteří berou v 90% minimální mzdu 16 280 korun hrubého za 300 hodin práce? Jak to, že to legálně prochází, mi nedokázali odpovědět ani na inspektorátu práce? Je to veřejné okrádání státu na daních, protože totiž zbylých 30 tisíc jsou diety, které se nedaní a podnikatelé jimi vyhání platy nahoru, aby nemuseli platit daně. Máme pak minimální peníze na důchod i na nemoc, píše Karel. Tak, o tomto problému jsem slyšel u kamiňováku. Takže já vás poprosím, jestli máte tento konkrétní podnět, tak to je právě podnět, který bych od vás potřeboval dostat písemně. Takže znova zopakuji svůj e-mail okamurat@psp.cz. Prosím, pošlete mi ho tam. A my s tím podnětem, já okamžitě začnu s ním pracovat, že jsem dostal tento podnět od občana, protože já proto důkazy nemám.
Já potřebuji podnět od občana. Ano, ale ano. Už jsem to slyšel mnohokrát. Slyšel jsem to mnohokrát, ale já se nemůžu obrátit na inspektorát práce ani na další orgány státní správy, když nemám důkaz, když je to jedna paní povídala. Jo, to bohužel, protože oni se mě zeptají, prosím vás, a co máme teda prošetřit, co máme udělat, když vy nevíte, kdo a jak a kolik teda. Tak kam máme teda, máme teda zacílit podnět, anebo my můžeme se na to zaměřit, my to můžeme i třeba legislativně se nějak se pokusit zpracovat, ale potřebujeme vědět, kde a kdo, aby byl konkrétní příklad, jinak nás tím se nám vysmějou všichni. Je to jednoznačně nejlepší, asi by to mělo bylo, kdyby ti poslal pán kamionák Karel, kdyby ti poslal kopii platebního výměru, ano. To znamená, tam je jasně vyčísleno, kolik má mzdu a kolik mu to dělá na dietách. A bude to černé na bílém a to už je důkaz pro další jednání. No jasně, ale jo, takže já bych vás jenom poprosil, že potřebuji opravdu konkrétní důkaz, konkrétně co a pak s tím můžeme pracovat. Protože já jako na druhou stranu chápu, řeknu to B, že třeba někdo řekne, ale já vám to nemůžu poslat, protože bych měl problémy u zaměstnavatele. Jo, nebo protože bych jako odhalil, kde to dělá, jaká firma, tak. Jenže na druhou stranu já s tím taky nemůžu nic dělat. Já nemůžu jít za nějakým orgánem nebo ani jako politik v podstatě tím argumentovat, když nemám nic v ruce, protože oni mi řeknou, no jo, ale to my jsme taky slyšeli, ale nemáme důkaz, tak jak máme měnit něco, když není žádný důkaz. Jo, takže ono by to chtělo nejenom jeden důkaz, jeden podnět, ale aspoň 3-4 třeba i od kolegů z nějakých jiných třeba firm a podobně. Napsat mi, v čem je problém, že teda byste chtěla, aby se tohle to řešilo. Jo, já to vezmu jako podněty od občanů, od několika prostě zaměstnanců, třeba kamionové dopravy a pak už se to dá řešit. Jo, takže vás prosím, e-mail jsem uvedl a děkuju moc. Tak. Rád pomůžu. Máme další telefonát, dobrý večer. Dobrý večer, u telefonu Ivan. Já bych vás chtěl pozdravit a poděkovat za dobrou práci, pane Okamura. Děkuju. Na druhou stranu bych byl rád, kdybyste víc přitvrdil a více zúročil to, že nemáte za sebou takové aféry jako ostatní státníci, jako zastupitelé. Prostě, kdybyste byl tvrdší a vy třeba vydáváte například u strany ODS vydáváte zlodějnu a korupci za aférku. Já bych byl rád, kdybyste to jmenoval natvrdo, protože ono, pokud k něčemu dojde a ty lidi, aby si měli na vás jak vzpomenout, aby bylo zafixované, že prostě ten Okamura po nich šel, že to uměl pojmenovat. A nebo také ještě bych chtěl, když vás někdo vzpovídá a ptá se vás, jako co jste dokázali prosadit, doposavat, tak já bych mu odpověděl proti otázkou, a jak máme co dokázat prosadit, když nám všichni házejí klacky pod nohy, když se všechny strany smluvějí, tak potom ten program se těžko prosazuje, že jo? Dobře, tak to je asi tak všechno ode mě. Jinak ještě jednou děkuji za vaši práci. Tak děkuju. Díky. Já bych se tady krátce vyjádřil. Tak já si rozhodně nepamatuji, že bych řekl o kauzách zlodějských, které mají na svědomí exponenti ODS, ale i ČSSD jsou za ně odsouzení, že už mnoho jejich členů, že by to byly aférky. Já tuhletu zdrobnělinu jsem nikdy nepoužil, není tomu jazyk. Já buď řeknu, že je to aféra, nebo je to zlodějna, nebo podvod, a to říkám i ve sněmovně přímo na mikrofon. Takže to je jedna věc, takže to se snaží. Na druhou stranu, víte, já myslím, že je potřeba volit různé polohy jazyků a různé polohy vyjádření, že vždycky má něco různou atmosféru. A samozřejmě, když to řeknou usměvně, někde mohou být dámy, tak tam samozřejmě je zase volen jemnější jazyk, co řeknu v uvozovkách, někde jsou pánové, tak může být ten jazyk silnější, ale vím, jak to samozřejmě myslíte, ale já si myslím, že se snažím být dost důrazný. Na druhou stranu, takový ten, ale to jste určitě neměl na mysli, takový ten přehnaný aktivismus, ty výkřiky, křičení, řekl bych, často agresivita, tak ta v podstatě vede k takové volitelnosti 1%, bych to tak typoval maximálně. A to i kdyby to byl Okamura.
Je to kontraproduktivní. Je to kontraproduktivní, jo. To znamená, je potřeba volit tvrdý jazyk přímý, to myslím, že jsem. To, že nechodíme okolo horké kaše, pojmenováváme jasně problémy a návrhy řešení. Na druhou stranu, lidé musí zároveň taky vidět, že to není jenom o výkřicích, ale že ta politika naše má hlavu a patu, že dokážeme jednat, dokážeme navrhovat, dokážeme se domluvit i třeba s někým dalším, kdyby jsme byli opozicí. Takže on je takový mix prostě přístupu chování, je to často velmi obtížné, chce to mít podle mě určitý talent politický, proto spoustu lidí si tam vylámalo zuby a v podstatě přes veškeré dobré myšlenky neprosadili nic a upadli v zapomnění. Takže takhle to je. Co týče našich návrhů, takže samozřejmě, já myslím, že všichni posluchači ví, že my jdeme přímo, máme tak na branku, že v žádném případě se nebojíme pojmenovat věci tak, jak jsou. A to je, myslím, velká deviza SPD, že vždycky je zcela jasné, co vlastně prosazujeme, jaké máme na co názory. To si myslím, že je výborné, protože když to srovnáte s vyjádřeními většiny jiných politiků, tak myslím, že mi sami potvrdíte, že třeba po pořadu si ani nepamatujete, o čem přesně mluvili a jaký na to vlastně měli názor, protože se i bojí často vyjádřit, bojí se mluvit přímo. Druhou věcí je prosadit, neprosadit. Tak my jsme opoziční strana, což samozřejmě český politický systém je nastaven tak ve sněmovně, že je zásadní rozdíl mezi vládní a opoziční stranou. Opoziční strana v podstatě nemůže prosadit vůbec nic a vládní úplně všechno. Jo? Proto taky my usilujeme o to, aby jsme byli součástí nějaké vládní konstelace, protože jen tak můžeme prosadit nějaké zásadnější body programu. Na druhou stranu, není pravda, že jsme nic neprosadili. Právě proto, že jednáme a jednáme se všemi, s kterými to jde, i s hnutím ANO, s KSČM, snažíme se jednat i s dalšími, tak, ale ti, co se chtějí bavit, s těma určitě jednáme, tak se nám přeci prosadilo, už jsem to říkal několikrát, zamezili jsme v podstatě v loňském roce Marrakeši, což se tady měla prostě to o té změně azylových pravidel. V podstatě jsme to krásně vytáhli na úrovni schůze. Díky nám bylo přijato usnesení, aby vlastně česká vláda odmítla Dublinský protokol, tu revizi v loňském roce, což vzpomeňte na to, jak to bylo před rokem, obrovský téma, kde nám tady chtěli úplně nalifrovat migranty do všech evropských zemí. Vzpomeňte, že díky nám vláda tady do poslední chvíle v říjnu loňského roku vymýšlela, že je tady globální pakt o migraci a že budou odmítat. My jsme ale odhalili, že ty pakty jsou dva, ještě globální pakt o uprchlících, naopak ten vláda chtěla podpořit, aby se zalíbili. Takže nám tady lhal vlastně Andrej Babiš, ČSSD. My jsme to demaskovali, my jsme to odhalili, takže oni finálně skutečně proti tomu jednomu paktu byli proti, ale pro ten druhý, pro uprchlíky byli. Takže vlastně vlk se nažral, koza zůstala celá. Takže to bylo velmi nepříjemný moment pro vládu Andreje Babiše a hnutí ANO, ale my jsme to vytáhli právě na půdu sněmovny. Vzpomeňte na lithium, kdy díky nám se přijalo usnesení, celá sněmovna, to bylo usnesení SPD, a když jsme upozorili na ten problém a celá sněmovna to pod tlakem už veřejně musela to odhlasovat. Mimochodem už jsem dostal odpověď na moji interpelaci ohledně lithia. Ale ta odpověď, my jsme ní nespokojeni, proto budeme ministrovi Havlíčkovi dávat ještě další otázky. Protože on tam sice mi poslal 4-stránkovou odpověď, proto jsem ji ani nezveřejňoval, protože to, kdybych to dal na Facebook, tak se v tom ani, řekl bych, člověk, který neumí tu úřednickou řeč, tak byste se v tom ani nevyznali. Já jsem to ale samozřejmě odhalil a my jsme to s poradcem velice dobře přečetli. Takže v podstatě v posledním odstavci píše, že vlastně ty práva tam má nějaká ta firma, ta zahraniční a tak dále, ale tam je to nevyjasněný, on vlastně celý 3 stránky věnuje o máčce, která není podstatná. Až poslední odstavec dopisu tam píše, že vlastně je to v souladu se že jakoby ministerstvo bude hájit, že nás ubezpečuje, že tomu věnuje péči ministr a bude hájit, ale že v souladu se zákonama tam teda ta firma, pakliže nějaká firma má práva k výzkumu, takže potom si může požádat o práva teda i na tu těžbu a podobně. A tím nějak ten dopis skončil. Jo, takže v podstatě on si myslí, že nějak to teďka odložíme, že nám to stačí ta odpověď. Tak to nám nestačí teda. A skutečně, jestli mě bude teda jako dopalovat ještě chvilku ten ministr Havlíček, tak to teda vytáhnu přímo do pléna tohleto, jo, aby to vysvětlil, protože já se ho na něco ptám, no tak dobře, mohlo tam vzniknout nějaké nedorozumění, což ale nevěřím, tak mu dáme ještě jeden dotaz písemný do 30 dnů, mi musí odpovědět a v září začíná další schůze poslanecké sněmovny, takže jestli to opravdu už na podruhý nevyjasní, no tak se ho budu muset zeptat přímo na schůzi sněmovny. Jo, a začnu do toho šít, protože tohle to opravdu, takže to hlídáme, ale v každém případě, když se ptal na ty úspěchy, taky jako opozice, zatím vždycky několik měsíců teda vyjednávání, několik měsíců, tak se nám podařilo, máme konečně výrazného zástupce, se nám podařilo dát do Rady pro rozhlasové televizní vysílání Ladislava Jakla,
máme, který, jak víte, hned začal pracovat a jakou negativní odezvu v podstatě ta volba zbudila u těch sluníčkářů, kteří ho dokonce dvakrát fyzicky napadli. To pojď podívat se, jak oni se chovají. Takže, abychom byl mohli... Byl tady Hradec-Efek. No, ano, aby se vlastně nemanipulovalo s těma médiama. Takže jsou to všechno takový... Zatím jsou to jenom takový sípky, bych řekl, ale v té opozici prostě jdeme po malých krůčkách. Vzpomeňte si i ty naše návrhy zákonů ohledně těch důchodů, ohledně lidí v dluhových pastech, kde my jsme teďka v podstatě přinutili vládu, aby ona už to začala řešit, protože my pořád do toho tak šijeme a navrhujeme zákony, že vláda zjistila, že už jí teče do bod, že vlastně by taky měli s tím něco dělat. Takže to jsou všechno takové ty věci, kdy díky práci SPD v podstatě i ty vládní strany se potom musí v podstatě už na to reagovat. Protože kdybychom nic navrhovali a netlačili na to i mediálně a společensky, tak oni se na to vykašlou, protože je to v rozporu s jejich programem. Ale protože každý se potom z tébla chytá a blíží se volby, tak i oni v podstatě už nám to jakoby začnou krást to téma. Takže teď je důležité, abyste jim neskočili na to předvolebně, v předvolebních debatách. Ale v podstatě i oni pod naším tlakem vlastně už začínají přebírat některé naše návrhy. Týká se to i paušální daně pro ty malé živnostníky. No tak zatím o tom Babiš už jenom půl roku mluví, to je náš návrh, že jo? Po vzoru Německa by byla paušální daň dle oboru činnosti, protože u každé činnosti jiná ziskovost a podobně. V Německu to mají přesně segmentovaný. A vždycky to odmítala, teďka už pod tlakem malých živnostníků, vlastně živnostníků už taky začal říkat, že to bychom mohli taky udělat, ale reálně se na tom moc nepracuje, co já vím, jo. Ale je to prostě, ta politika je v tomhle tom, z té opozice je to běh na dlouhou tráť, jo. Takže i toto je výsledek naší práce potom, je to výsledek, který vy třeba často nevidíte, protože si ho třeba přivlastní někdo jiný, ale nebo experti na to Andrej Babiš na přivlastňování si jiných, ale reálně vždycky skutek utek finálně. Tak, ale je tady celá řada těchto témat a rád vás s tím seznámím třeba v nějakém příštím pořadu tady na rádiu, kde vy vlastně si říkáte, proč k tomu třeba došlo i k nějaké relativně pozitivní věci a třeba v mnoha případech zatím právě dlouhodobá činnost SPD. Jo? Tak to s tím souvisí další dotaz od Josefa Žižky z Českých Budějovic. Tomio píše, že ta vaše práce pro občany České republiky je evidentní. Jak je možné, že to tolik lidí nevidí? Proč si lidé nechají přímo škodit? Není třeba více propagace než na jistě záslužném svobodném rádiu? Vím, je to těžké, děláte, co můžete. Snad výsledek přijde. Moc si to přeju, píše Josef Žižka. Děkuju moc. Samozřejmě, já vím, že je to takový... My třeba říkáte, píšete, bylo by potřeba víc ještě se prezentovat, víc propagovat, jenže ono není nikde. Protože ty mainstreamový média, ať jsou to Novinky, ať je to Seznam, ať je to iDnes, to všechno vlastní v podstatě miliardáři, kteří jsou proti nám, jo, kteří jsou třeba přisátí na peníze z Evropské unie, nebo jsou přímo jsou podpůrci jiných politických stran. Proto mi v podstatě teďka vlastně televize Nova podle mých informací kupuje Petr Kellner, že jo, z PPFky, takže opět vlastně dcera Petra Kellnera je přítelkyní Křetínskýho, že jo, miliardáře. Jak víte, tak Daniel Křetínský nesnáší SPD, protože přímo vyhlásil cenzuru na SPD. Křetínský je nejenom majitelem Sparty, ale majitelem taky deníku Blesk a časopisu Reflex. Proto už víte, proč časopis Reflex mě pořád mi nadává, zprostě mě nálepkuje, Blesk nás cenzuruje pořád, schválně vždycky průzkumy pod 5%, aby o nás nemusel psát. Přitom v eurovolbách nám dávali pod 5% Blesku a my jsme dostali skoro 10%, to je pořád dokola. Jo, takže protože zatím právě že oligarcha Křetínský, který je přímo svým biznesem přisátý na evropské dotace i v zahraničí, že podniká v energetice. Takže je to, teď se vám jenom poodkryl trošku roušku, už jsem tady o tom mluvil. Ty našima soupeři, ty jsou strašně silní. Opravdu to, v podstatě to není ani nějaký pan Farský a Rakušan a to. Ty lidi jsou řízení. Ty jsou řízení zezadu. Jo, ty jsou řízení prostě korporacema, kteří jsou prostě přisátí na Evropskou unii. Piráti zase mají za sebou obrovské množství těch politických neziskovek, kterým píšou zákony úplně na míru a dělají jim analýzy zase z veřejných peněz přisátý z Evropské unie a z různých Sorosových fondů a podobně. To znamená, jsou to mimořádně silní soupeři a my v podstatě v SPD jsme silní v jednom, ale v tom jsme hodně silní, že máme vás, naše opravdu tvrdý jádro voličů, opravdu máme pevný vlastenecký voliče, kteří jsou hodně zarputilí a to nám hrozně závidí a jsou z toho ten mainstream, ty politické soupeři jsou z toho hrozně špatní, že přestože Okamuru odtloukají zleva zprava,
tak náš volič umí číst mezi řádky, náš volič se zajímá hlouběji o politiku, protože je prostě vlastenec, je SPďák prostě a to je prostě, je to naše velká síla, jako náš takový ten aktivistický volič, který prostě se nenechá rozhodit nějakýma mainstreamem. A nenechá dokáže, se oblbnout. Přesně, ale dokáže výborně rozlišit a to ty mainstream media hrozně rozšiluje tu českou televizi. Že vlastně náš volič právě vyrostl právě jak se mu nelíbily ty zprávy prostě v tom mainstreamu a viděl, si uvědomil, že je to jinak, tak díky vlastně sociálním sítím a všemu, internetu, začal si hledat alternativní zdroje a je hrozně zvyklý na to si to vlastně analyzovat ze dvou stran. Že samozřejmě, že čte i novinky, i dnes a další. Ale zároveň i ty alternativu se jí věnuje těm alternativním médiím a vlastně si dělá vlastní obrázek. Ano. Takže paradoxně ten mainstream vycepoval vlastně tady velký procento občanů, který, jak vidíme, je minimálně dvouciferný procentuálně, kteří dokážou výborně si analyzovat, ani si to možná sami uvědomujete, tak dokážete si výborně analyzovat vlastně informace ze dvou stran a pak si udělat vlastní obrázek, což je teda hrozně nebezpečný pro ten mainstream, že jo, protože oni by rádi, jako to bylo ještě před pár lety, že lifrovali do vás český televize znovy a prostě Mladá fronta dnes jednostranné informace. A koho oni označili, že je grázel, tak byl prostě grázel. A věřte mi, že to ty tradiční novináři to strašně špatně nesou. Jo, já jsem 20 let, to je ten pan Dolejší, který dělá na Seznam zprávách, to je ten pan Kubík, ten redaktor ze Seznam zpráv, to jsou tyhle ty tradiční šídlo, že jo, to jsou prostě ti novináři, leština prostě, jo, a tihle ti, kteří se absolutně můžou smířit s tím, že vlastně přestali mít vliv, jo, přestali mít vlastně, že jako patent na rozum a že vlastně tady vznikla konečně společnost, že si můžou sami lidi hledat alternativní informace a už není tím zlatým prasetem to, co prostě řekne nějaký pan novinář. Jo. To znamená v podstatě, proto oni v podstatě ti novináři nenávidí našeho voliče, ale to víte, co říkají o našich voličích, co si dovolují pirát by demokrati. Nenávidí každýho, kdo vlastně si hledá jiné informace než ty jejich. A je to úplně neuvěřitelná situace, takže pokračujeme v tom. My v SPD se to jenom, že nevzdáme, ale my jsme silná strana, která se ještě více zatvrzujeme v našem programu. Jdeme dopředu, volby do Evropského parlamentu před měsícem a týdnem, tak potvrdili opravdu skvělou práci našich voličů, skvělou uvědomělost prostě. Mě to hrozně šokovalo, to slyším dodnes. To šokovalo ty rádoby politology, rádoby ten politický, myslím, neskutečným stylem, protože oni všude rozhlašovali, že evropské volby jsou jenom pro ty inteligentnější voliče a že přeci hnutí SPD má hloupý voliče a že přeci to nemůže být úspěšný. A teď se ukázalo, že je to přesně naopak, že SPD má úplně podobný procentní výsledek, jako jsme měli ve sněmovní volbách, že SPďák je velmi uvědomělý, velmi inteligentní, přirozeně inteligentní, velice dobře ví, které volby jsou důležité a o co tady jde. A to byl šok. Takže si všimněte, že od té chvíle v podstatě už málo kdo za měsíc a týden, v podstatě žádný mainstream už nenapsal, že máme hloupého voliče nebo že jsme nějací hlupáci, protože najednou se to vlastně ty čísla hovoří jasně, že vlastně jsme nějaké skvělej, že prostě my jsme prostě velká rodina, je to rodina prostě 100 tisíců voličů, kteří jasně jdeme už prostě za našima věcma, je to jasný prostě, máme informace, už je dokážeme. Vlastně ta nouze nás přinutila k takovému partizánskému získávání informací a k tomu, aby jsme se informovali po jiných kanálech. Jinak to není jenom teda, takže jsem vám chtěl jenom říct, že jako dostat se do jiných médií, to je opravdu nadlidský úkol. Teď už jsem vám to říkal třeba s tím Moravcem. Jo, teďka Petr Kellner koupil z PPFky, majitel PPFky, vlastně nejbohatší český Čech získal televizi Nova, tak uvidíme, jak to bude. Uvidíme, jak to bude. Doufám, že to bude vyvážené. Doufám, že za námi dál bude Nova jezdit, aspoň na to, abychom se mohli vyjádřit jednou větou ve zprávách. Ale v podstatě my jinak nejsme do těch médií ani moc zvaní, nebo když nás pozvou, tak jenom na hrozně negativní pomluvy, že se většině se tam musím bránit. Takže není to jenom o Svobodný rádiu, tady patří dík nejenom Vladimírovi Kapolovi a Soně Zikmundové a Martinovi Dukátovi, pochopitelně tady tomu vašemu týmu vlastně Svobodný rádiu, ale musím říct znova Mirka Soukupa, protože Mirek Soukup z televize Barrandov má taky obrovskou zásluhu, je hrozně odvážnej, jdou po něm. Křetínský se pořád snaží skupovat jeho pohledávky, aby ho zlikvidoval. Opravdu je to neskutečný tlak od českých miliardářů, o jejich kauzách on ve svých pořadech říká. Je to strašně odvážný člověk a opravdu musím říct, že jako klobouk dolů, protože on s tím má jenom problémy. Je to miliardář,
prostě vůbec si nemusel dělat problémy. A nebo si mohl dělat populární pořady a vykašlat se na nějaký pořad, který se jmenuje Kauzy Jaromíra Soukupa, kde on sám od sebe mu to nedá a rozebírá tam neuvěřitelný kauzy, teď všichni jste to opravdu a snad už někdy viděli ten pořad. Prostě on rozebírá kauzy, který nikdo se neodváží rozebrat, o kterých ale vy všichni víte. Popisuje to, kdo a jak, a opravdu je, teda musím říct, že je strašně odvážný, takže jemu patří obrovský dík. Taky si všimněte, jak je pod neustálým tlakem mainstreamu, dokonce i Rady České televize, protože oni nesnesou, že je tam zvaný Okamura, že dostává prostor, protože oni by mě nejradši scenzurovali nejlépe, aby tady SPďáci vůbec nebyli. Takže tady patří obrovský díl, protože ta televize je prostě nutná. I když je to čtvrtá nejposlouchanější televize, bez té televize Barando bychom byli už úplně hotoví, vám musím říct, protože to bychom se nemohli, to bych se nemohl vyjádřit už v podstatě nikde. Nikde, ano. No. Na televizi obrovce ne. No. Tady jedna zdravice a potom jeden dotaz, poslední, protože už máme hodně hodin. Vlastenci ze Šumperka zdraví vlastence Svobodného rádia a Tomia. Již se těšíme na setkání o víkendu v Praze. Ludvík za SPD Šumperk. Tak děkuju moc, ano, my máme, tak to je na závěr, ano, ještě jeden dotazitel říkal, my máme celostátní konferenci v sobotu, podle stanov našeho hnutí jednou ročně je celostátní konference, které se účastní delegáti, kteří jsou zvoleni jednotlivými krajskými konferencemi, členskými krajskými konferencemi SPD, takže nás tam bude cirka 250 delegátů ze všech 13 krajů České republiky, nebo 13 krajů plus Praha. Bude to dost zásadní konference, protože tam vytýčíme další programové cíle, protože ty programové cíle je pochopitelně potřeba průběžně aktualizovat. Samozřejmě ten základ, ta kostra je pořád stejná, ale mění se postupně podmínky, jsou tady další a další nová témata, nové výzvy, takže budeme diskutovat, přijmeme nové programové teze, nové směřování směrem ke krajským a sněmovním volbám, že jsme v polovině volebního období do poslanecké sněmovny, takže situace se nějakým způsobem vyvíjí. Budeme se určitě bavit i o současné vládní krizi. Jinak musím říci, že nám již poslal video zdravici prezident Miloš Zeman, já už jsem ji viděl, ale pro naše delegáty to bude premiéra, to bude až na konferenci promítneme. Takže prezident Miloš Zeman poslal nám video zdravici poslala vítězka francouzských voleb a moje kamarádka Marine Le Penová. Velice se tam hezky usmívá, velmi příjemně, měl jsem z toho radost. Marine je prostě úplně skvělá ženská, skvělá je úplně. Jo, to je opravdu to. Já bych si ji přál, aby byla francouzská prezidentka. Zatím to k tomu teda směřuje, protože už má větší preference než Macron, protože Macron z něj jsou úplně vyřízený už lidi. A to je rok teprve prezidentem, ale ještě bude 4 roky. To vede ku, pokud vydrží, tak úplný devastaci Francie to vede. Jako to prostě je šílený. No, protože ona jedna věc je tady prezidentka Čaputová, kdy v podstatě na Slovensku je to formální funkce, ale druhá věc je, že Francie má prezidentský systém ano. To znamená, že prezident v podstatě i rozhoduje o vládním složení ovšem, takže když je to neschopnej hlupák v podstatě, tak dokáže úplně zdevastovat zemi. Ano. A bohužel právě se ukazuje, že Macron byla nastrčený člověk, který ale když má reálně ukazovat schopnosti, tak absolutně neví odkud kudy, že jo? Takže opravdu ta frustrace tam stoupá, dokonce se od něj, jak víme, už zásadně odklání i prostě už přibližně polovina jeho voličů se od něj odklonila, který ho ještě před rokem volili, že už toho mají dost, už po roce toho mají dost. To znamená, musím říci, že to bych si strašně přál. To by bylo opravdu obrovské moje osobní vítězství, protože já mám Marin strašně rád, on nám pomáhá. Prostě podívejte se, kolikrát tady za náma byla, přitom má tak narvaný program, je to světoznámá politička, kolikrát nás přišla podpořit, že jo, udělala si vždycky čas na nás, že jo. Kdykoliv se jí požádali o nějakou videozdravici, že jo, ale i třeba Matea, že jo, Salviniho. Kdykoliv si udělali ten čas a prostě poslali. Mimochodem, Mateo mi teďka posílal zase, že my si s Matem píšeme SMSky normálně, že jo. Jo, tak mi posílal teďka o víkendu fotografii, jak jedná s prezidentem Putinem. Tak jsem mu napsal hnedka na to great, jsem mu odpověděl, jsem mi takhle pochlubil fotografii, tak on už se s ním neviděl poprvý teda, protože Putin byl na oficiální státní návštěvě Říma, Itálie, že jo, takže samozřejmě jako Matteo Salvini jako italský vicepremiér a ministr vnitra se s ním pochopitelně potkal, takže máme takovéto pěkné vztahy, takže bude celostátní konference, moc na to těším a myslím, že se na to těšíme úplně všichni. Hostem také bude italský europoslanec za italskou legu Paolo Borchia, což je můj kamarád letitý. On se stal europoslancem, až teď do té doby byl poradcem Matteo Salviniho pro zahraniční věci, takže přes něj jsme právě zajišťovali vždycky tu spolupráci s italskou legou, takový ty formální věci, takový ty věci,
co se týče sekretariátu a podobně. On teď se stal europoslancem asi z 25. místa, protože oni mají tuším asi 26 europoslanců, takže k jeho milému překvapení je takový mladý Ital, takže jsme strašně rádi, takže ten nám taky promluví s projevem. Bude to moc pěkný, jo, prostě silná vlastenecká strana, která je součástí nejsilnější vlastenecké frakce v čele s Matem Salvini, Marine Le Pen. Je to radost. Vážení přátelé, vážení posluchači, jdeme dopředu, SPD prostě jede, necháme se rozhodit a jdeme za programem. Tak ono to poslední ani zase... A pojďte s náma samozřejmě. Zase nebyla dotaz, ale jenom Tomé si prostě borec. Držme spolu, buďme spolu. Příští volby vyhrajeme. Pepa ze severu. Krásný zbytek předvečera přeji. Uděláme pro to maximum. Já jsem plný energie a i třeba na ulici. Jo, jeden člověk ze 100 mi zanadává, ale dalších 100 mi se na mě usměje, nebo se chce třeba vyfotit, podá mi ruku. Prostě ta atmosféra je velmi dobrá, nenechme se rozhodit tady atmosféru pražských novinářů a tady nějakých tady pražských aktivistů a pojďme za programem, je to radost, máme skvělý program, vidíte, že ty výsledky jsou a jdeme dopředu. Takže přeju krásný večer, děkuju, že jste vydrželi, děkuju za pozvání Svobodnému rádiu a těším se zase, že se potkáme. Potkáme se určitě, protože se domluvíme. Určitě. Teď a příště si povíme právě o těch změnách programu po tom sjezdu. Ano. Takže Tomio, díky, že jsi si na nás udělal čas. Děkuji. Vždycky je to pěkný, posluchačů jsme měli hodně. Dotazy se omlouvám, že jsme to všechno nestihli, ale bylo jich tolik, že se to nedalo stihnout. A takže se až příště. Takže já se s vámi loučím a předávám vysílání dalšímu studiu Svobodného rádia a doufám, že se vám pořadu budou líbit. Ze studia Beta je to pro mě všechno a dobrou noc. Dobrou noc.